Tak já si chvilku počkám. A zkuste někdo něco napsat do toho komentáře, jestli to jde nebo nejde. Jo, dobrý, děkuji moc. Dobře, dobře, tak to nechám tak. Mělo by se to aj nejspíš nahrávat, když tak to nahrávám a já sám. Dobrý, každopádně tohle mi přijde asi lepší jak ten Twitch, protože je to rovnou na tom YouTube a nemusím to tam nějak dávat. Každopádně můžeme začít teda. Je to zase nějak trochu posunutý, asi nejspíš, já nevím o jak moc. Je tam asi tak 10 sekund. Možná 15, tak potom já jsem tam měl, mám tam i nějaký kahuty, tak když tak, ty jsem dal na víc sekund, na víc času. Dobrý. Tak jo, kdyby se to náhodou sekalo nebo něco, tak mi řekněte. Já to se to budu zase snažit nějak průběžně kontrolovat ty komenty, ale neříkám, že to bude hnedka. Každopádně hlavové nervy. Já ty hlavové nervy jsem koncipoval tak, že jsem se snažil jet postupně od toho prvního hlavového nervu až po ten 12. hlavový nerv. Přičemž trošku jsem tam zamíchal i právě to, co jsme si říkali minule, proto je lepší podle mě začít vždycky těma řezama tou míchou a začít vůbec tou lokalizací těch jednotlivých jader těch hlavových nervů a postupně na to až nabolovat ty hlavové nervy, protože byste teďka prakticky měli práci navíc, kdybyste neuměli nebo aspoň neměli zdání o tom, kde ty jednotlivé jádra těch hlavových nervů jsou a nebo jakou mají funkci, jo? Jak jsme si třeba zmiňovali minule v tom videu, nebo jestli jste se to nějak učili sami. Proto jeden vás spolužák mi poslal právě nějakou vaši osnovu, co vám dal ústav, jako oficiální novou, a přijde mi kravina, aby vám tam na 10. týden dávali teprve obecnou část, co se týče těch řezů. Jo. To mi přijde takový, že nevím, no, nevím.
Každopádně, začneme prvním hlavním nervem a to je to jsou nervy olfaktorní. Tady tyhle dva první dva hlavní nervy, což je jednička a dvojka, úplně nejsou pravými hlavními nervy a to z toho důvodu, že i když si vezmete ty řezy tou míchou, tak tam nikde nenajdete jádra, který by je nějak inervovaly, nebo ze který by vycházely ty nervy, ze kterých se ty hlavové nervy skládají. Proto se nazývají jaksi jako takový a hlavové nervy nepraví, protože oni přímo postupují do toho CNS a protože oni kdyby vznikli z toho CNS, jako jakási výchlípka. Jo? Proto to nejsou takový pravý hlavový nervy, počítají se mezi ně a jsou to hlavové nervy, ale řadí se mezi jaksi takzvané nepravé hlavové nervy. Proto i tady na začátku, a vždycky na začátku teda tam budu ukazovat ty jádra a podobně takový opáčko a tady u těch nervů to nebude. Ale zase na druhou stranu jsou fakt asi jedni z nejjednodušších. Ten nervus olfactorius jako takový, je to čichový nerv, takže bude souviset s čichovou sliznicí, kterou určitě, jak víte, se nachází právě na té kraniální části té dutiny nosní. To vidíte tady. Jak kdyby ona není jenom v rámci té laterální stěny dutiny nosní, ale ona je v rámci toho stropu a v rámci té nosní přepážky. Takže je to jednak laterálně a je to jednak i mediálně. Jo? Potom tam máme celou řadu ještě nervů, to vám pak budu ještě některý připomínat, který inervují zbytek té sliznice, ale zbytek té sliznice to už je jenom somatosenzorika, to je jenom to, že tam máte nějaký pocity pálení, svědění, dotyku a podobně, ale není to vlastní ten čichový epitel, ty čichové buňky, které jsou zodpovědné za ten čich. Jo? Ty máme jenom tady v té oblasti a právě z nich vychází ty nervy, které potom jsou součástí toho čichového nervu. Co je ale důležitý je právě to, že ty jednotlivý čichový nervy vytváří jakýsi bulbus olfactorius, takovou vyvýšeninu na konci toho nervu, který potom pokračuje na tractus olfactorius. Jo, to je asi jediná věc, kterou potřebujete vidět v rámci tohoto nervu. Potom, jak pokračuje dál ta čichová dráha a jaká je ta napojení s amygdalou a s tím limbickým systémem a podobně, to až je spíš otázka toho telencefala, než otázka tady toho čichového nervu. Ten čichový nerv je krásně vidět i na spodině toho mozku, když si vyjmete ten mozek a samozřejmě bude to dobře vypreparovaný potom z hlediska pitevny. Tak to bylo v rychlosti nervus olfactorius, pak mám nervus opticus. Ten nervus opticus vy asi jste ještě neměli v histologii vrstvy sítnice. Jediné, co teďka potřebujete vidět, že vrstvy sítnice jsou celkem tři a důležité ještě vidět to, že vlastně to světlo jako takový, nebo no, to světlo, ono prochází přes ty všechny vrstvy sítnice a dostává se až tady k těmhle jednotlivým buňkám a právě tady tyhle buňky, to jsou ty tyčinky a čípky, které jsou zodpovědné za to vidění. Jo? Takže oni, jak kdyby to světlo musí projít celou vrstvou té sítnice, tady na to reagují ty jednotlivé smyslové buňky a ty smyslové buňky potom vlastně vytváří signály, které postupují dále. A oni postupují až tady k těmhle buňkám a tady tyhle buňky v rámci svých axonů, to jsou gliové buňky, tak vytváří právě ten nervus opticus. Jo? Takže axony třetí vrstvy sítnice vytváří ten nervus opticus. Jo? Ale hlavně si teda pamatujte o tom světle. A co jsem tady trošku ještě dal dohromady, je to, že jednotlivé, tohle je otázka jednak nervus opticus a je to i otázka zraku jako takovýho. Ono je důležité vědět, že obraz na sítnici, který se vyskytuje, je zmenšený a převrácený. Teoreticky by to po vás mohli chtít už teďka, myslím si, že minimálně tohle jo. Určitě to po vás budou chtít na fyziologii, ale ono je ještě důležité, ne že to je zmenšený a převrácený, ale je důležité říct to, že vlastně jednotlivé části sítnice můžeme rozlišit na dvě části, a to je na jakousi nazální polovinu, která je blízko nosu, a na jakousi polovinu temporální. Jo? A ty dvě části vlastně přijímají jinou část zorního pole. Ta temporální zóna přijímá tu jak kdyby nazální část, a ta nazální část přijímá temporální část zorního pole. Takže ono to tady je obráceně v rámci toho, jak by to bylo, protože ta zraková informace se tady jak kdyby kříží. Jo? Vidíte, že v té nazální části té sítnice je přijímána ta temporální část toho zorního pole, tohle celý zorní pole, ty barvičky. Tady by se vám to snaží naznačit, že ten obraz je zmenšený, než je tady a že je převrácený. Že ta fialová se tady vyskytuje dole a tady se vyskytuje nahoře. Jo? To je všechno. Tak kdyby zrcadlový obraz, ale ještě převrácený.
Ale toto je teda důležité si uvědomit v rámci toho, která část sítnice bere co, teda rozdělit tu sítnici na dvě části. A ono to je důležité hlavně v tom, že když si představíme potom ten nervus opticus, který vychází, a tady nám vychází z toho oka, tak ty jednotlivé části se tady kříží. A to se kříží právě ty nazální části těch obou očí. Jo? Takže kdyby z téhle oblasti, která se nazývá chiasma opticum, to určitě víte, právě dochází ke křížení části sítnice a nazální z levého i z pravého oka. Jo? Tady vidíte to modrou barvou, to je naznačené. A potom, když jdeme dále, tedy už je kdyby potom chiasma opticum, tak ona ta informace z toho pravého oka jde vlastně jenom ta teda nazální a temporální část z levého oka jde cestou tractus olfactorius pak dál do té mozkové kůry a pak je dál zpracováván. Jo? A ono to má hlavně potom, já vám ukážu takový patologický a patofyziologický význam v rámci toho, že kdybyste třeba přerušili částečně nebo úplně ten nerv v téhle oblasti v rámci toho tractus olfactorius, tak vám vypadne právě ta temporální část toho zorného pole v levém oku a nazální část zorného pole v pravém oku, nebo nazální polovina sítnice v pravém oku a tím pádem temporální část zorného pole. Jo. Vždycky jako je to těžký na představu, ale když si fakt jako půjdete od začátku a představíte si, že ta sítnice se dělí na ty dvě části, na tu temporální a nazální, a která část bere co z toho zorného pole a potom, jak se to tam kříží, tak už se to celkem dá. Jo, ale minimálně po vás budou chtít ani ne tady ty zorné pole, ale to, že se v rámci chiasma opticum kříží právě ty nazální části té sítnice. Jo? Pak teda potom, jak se to kříží, potom chiasma opticum, už jsme, jak jsme zmínili, se to nazývá tractus olfactorius a postupuje to dále. A my jsme si minule říkali něco v rámci mozkového kmene, že se zde vyskytují nuklei colliculi superiores a inferiores. A právě ty nuklei colliculi superiores jsou důležité v rámci té zrakové dráhy z důvodu toho, že, jak jsme si tam zmiňovali, právě ten tractus tectospinalis, který je důležitý v rámci takového toho reflexu, kdy z vás něco štípne, že se tam otočíte a snažíte se to vidět, tak to je právě ono. Tady v rámci té zrakové dráhy vzniká jakási spojka s tím nuclei colliculi superioris. A to je právě, my jak kdyby v rámci toho tractus olfactorius, jak postupuje dále, tak to můžeme rozlišit na dvě cesty, jak kdyby. Na ramus medialis, který právě postupuje, tady to vidíte, tady je to tektum toho mezencefala a tady máme ty nuclei colliculi superioris. Ono právě ty rámy medialis postupují do toho a vlastně aktivují ty nuclei colliculi superioris jako takový. Pak tam je ještě další věc, což je retikulární formace. My jsme si minule říkali, že ta retikulární formace má právě hlavní, nebo jeden z hlavních funkcí je taky to, že se účastní toho cyklu spánku a bdění, nebo probuzení a bdění jako takového. A ono je důležité, že vlastně jednotlivý zrakový stimuly, když teda spíme, tak se jedná o to, že máme zavřené oči a vidíme, nebo jsme schopni vnímat světlo nebo tmu. A to je právě tohle. Když se rozsvítí, tak se aktivuje právě ten ramus medialis, aktivuje nám retikulární formaci a ta retikulární formace potom postupuje dál do toho kortexu a jak kdyby difúzně nám aktivuje ten kortex jako takový, takže máme jak kdyby nižší práh pro to, abychom se probudili. To jsem zmiňoval minule v rámci toho mozkového kmene a v rámci té retikulární formace. Ale právě tady, když se bavíme o té zrakové dráze, tak ramus medialis postupuje jednak do té nuclei colliculi superioris, ale jednak i do té retikulární formace a má tu funkci, jakou ta retikulární formace má. Ale nejdůležitější je samozřejmě ramus lateralis, který postupuje dále do oblasti mozkové kůry, a to přesně do areje 17. Ty Brodmanovy areje, je jich několik, který si budete muset pamatovat, ne všechny, ale asi tak 5-6 čísel tam určitě bude. To vám potom někdo řekne, nebo já, nebo někdo v rámci toho telencefala, ale právě area 17 a zejména sulcus calcarinus, který si teďka ještě nemusíte pamatovat, ale tu Brodmanovu areu 17 si zatím pamatujte. A právě tam dochází, jak kdyby potom k tomu, že ta zraková dráha je dále jako kdyby zpracovávána, my jsme schopni vnímat to, co na té sítnici vůbec je, nebo to, co vlastně vidíme. Jo, tady mám potom ten obrázek v rámci té colliculi superioris a to, jak postupuje dále a jako ten tractus tectospinalis a
potom postupuje dále do míchy a ovlivňuje právě ty hlavní nervy. Hlavní nervy jednak a jednak hlavně ty motorický neurony. A teďka, abych se dostal dál, tak právě ta zraková dráha, tady vidíme některé takové slabější místa zrakové dráhy, které většinou souvisí potom s patologií, ale asi nejdůležitější je tady ta trojka. S tou se setkáte, to je to, že v rámci toho chiasma optikum se vyskytuje v blízkosti hypofýza. A hypofýza jako taková, často tam vznikají různý nádory typu adenomu, což většinou jsou ale nezhoubný nádory. Ale ty nezhoubný nádory, vzhledem k tomu, že se vyskytují poměrně v omezeném prostoru, tak oni utlačují všechno, co se vyskytuje v okolí. Tady normálně by byl přívěsek mozkový, taková malinká stopička, na konci byla taková kulička. Ale protože se tady vyskytoval ten adenom, tak ona se neustále zvětšuje a utlačuje právě to okolí. A utlačuje jednak mozek, ale utlačuje i to chiasma optikum. A právě útlak toho chiasma optikum vede potom k výpadku. A výpadku právě té části sítnice, ve které se, nebo která tou chiasma optikum prostupuje. A to je právě ta nazální část té sítnice. Jo? Takže to je jenom, proč je to důležitý to chiasma optikum, protože tam je nějaká, nebo nějaké spojení s patologií a to právě hlavně s tím adenomem té hypofýzy. To je jenom tak jako pro zajímavost, proč je to důležitý. Tak. Teďka jdeme na sérii hlavových nervů, který souvisí s inervací zejména ne úplně ani tak žláz. Je tam sice jedna žláza, která je důležitá, ale nesouvisí s nima, ale právě pro inervací jednotlivých okohybních svalů a vůbec oblasti očnice. První nerv z okomotoriu. Já teda na začátku vždycky budu říkat nebo zmiňovat jednotlivý dráhy, které s ním souvisí, anebo jednotlivý spíš jádra hlavových nervů, které s ním souvisí. A nucleus okomotorius má tyhle jádra dvě. A to nucleus originis dorsalis, nervy okomotorii. Jak jsem zmiňoval minule, my rozlišujeme jednak nucleus originis nervy okomotorii a nucleus originis dorsalis. A právě tady to dorsalis znamená, že to jádro bude parasympatický. Jo? Takže to je nucleus originis dorsalis, nervy okomotorii, tedy parasympatický jádro. A pak je tady nucleus originis nervy okomotorii. Není tam to dorsalis, takže to naopak bude somatomotorický. Potom, jak kdyby tady ty dvě jádra nebo jednotlivý neurony, axony se nám spojí a vytváří nám právě ten nervus oculomotorius, který potom postupuje dále do té očnice. Ono, jak se ty jednotlivý hlavní nervy učit? Ono je nejlepší právě začít s tím, který jádra se tam vyskytují. Asi si trošku říct, co vlastně v tom hlavním nervu je, v rámci toho, jestli tam je ta somatosenzorika, jestli tam je ta somatomotorika, to vám pomůžou právě ty jádra hlavních nervů. A potom ten průběh minimálně ze začátku aspoň se naučit takový ty základní jednotlivý třeba štěrbiny nebo základní otvory, kterýma prostupuje, jak se třeba učili v rámci té lebky, že tam je nějaká ta fisura orbitali superior, foramen rotundum a další, tak tyhle jsou důležitý, tohle jsou fakt důležitý informace. Ale potom, podle kterých samozřejmě ty nervy poznáte, když potom budete i třeba na té pitevně, tak budete hledat ten foramen rotundum, protože ten víte, kde je a snadno ten nerv potom naleznete, nebo další jednotlivý útvary, jo. Ale tam potom jsou některé další takové detailíky v rámci toho, jestli ten nerv prochází, nebo neprochází, ale jestli jde mezi tím a tím svalem a jestli jde pod tou artérií a podobně. To většinou té pitevně ani neuvidíte, protože tam to bude takový trošku rozbordelařený. A jakože spíš se to učte až potom, co budete vědět dobře jednak to, co ten nerv dělá a jednak to, jak se větví a spíš ty další věci k tomu, jo? Než abyste to se učili na začátku úplně detailně ten průběh a potom nevěděli ani, ze kterých částí se skládá. Jo, tak tady máme nucleus originis dorsalis nervy okulmotorii a nucleus originis nervy okulmotorii, který nám dohromady dávají právě ten nervus okulmotorius, který vystupuje právě na ventrální straně. Teďka většina hlavových nervů vystupuje na ventrální, kromě jednoho, což je nervus trochlearis, který vyskytuje nebo vystupuje na dorsální. To je úplně důležitá informace. Ale on postupuje dál a právě ta důležitá nebo důležitý otvor, který potřebujete vědět v tomhle ohledu, je fissura orbitalis superior. Právě fissura orbitalis superior je důležitá, protože většina hlavních nervů, co se týče očnice, bude prostupovat tímhle otvorem. A
Tady ten obrázek je trošku horší na orientaci, ale ono je to hlavně daný tím, že ten nervus oculomotorius, on je trošku víc v hloubce a je tak jako blbě vidět, pokud se na tu očnici budete dívat z vrchu. Vy v rámci i těch pitev budete dělat to, že já nevím, jestli budete mít, ale myslím si, že jo, ale budete dělat to, že budete odstraňovat jak kdyby horní, nebo ten strop té očnice a budete se dívat na tu očnici z vrchu. Jo, dostanete takový kladívko a dostanete dlátu a budete se snažit vydlabat ten strop a postupně pak pojedete ty jednotlivé vrstvy. A potom třeba v té hloubce uvidíte ten jednotlivý nerv, ale neuvidíte to na povrchu. Ale ono je důležité, že ten nervus oculomotorius, on se vám dělí a to se vám dělí na dvě části, a to na ramus superior a ramus inferior. To vidíte tady pěkně na obrázku, jak kdyby řezu té očnice. A ten ramus superior a ramus inferior potom postupují dál a inervují ty jednotlivý svaly. Takže v rámci toho je nejdůležitější vidět to členění na ty dva rámy. Teďka jenom taková malá vsuvka, než postupujeme dále, je to, že my musíme jak kdyby rozlišovat mezi motorickým nervem, musíme rozlišovat mezi sympatickým a parasympatickým nervem. Teďka se budete setkávat s tím, a i když nebudete mít autonomní nervový systém ještě za sebou, že tam bude nějaký parasympatikus a že tam bude i nějaký sympatikus. Ten sympatikus zatím moc řešit nemusíte, ten spíš budete řešit až v rámci toho ANSka, ale ten parasympatikus už je teďka důležitý v rámci toho, že součástí těch jednotlivých nervů ten parasympatikus je, a taky hlavně kvůli tomu, že ten parasympatikus jak kdyby vychází z jader těch samotných nervů. Proto je ten parasympatikus důležitý. Ale rozdíl je hlavně v tom, že motorický nerv, on vám vychází z té míchy nebo z toho mozkového kmene a podobně, postupuje dál, dostává se k tomu svalu nebo k tomu jednotlivému orgánu, který má inervovat, ten inervuje, to je všechno. Jo? Prostě postupuje z toho jádra, postupuje axon a postupuje k té jednotce, k tomu svalu, který má inervovat. Naopak, u toho sympatiku a parasympatiku dochází k tomu, že se zde vyskytují jakýsi preganglioví jednotlivý axony nebo preganglioví nervy, které postupují k tomu gangliu, což je jak kdyby taková směť nebo spíš nakopení těl jiných neuronů. A právě zde se přepojí v rámci toho ganglia, buď ať se to jedná o sympatikus, nebo ať se jedná o parasympatikus, a postupuje dál jako jakýsi postgangliový neuron. Jo? Takže máme pregangliový, pak máme postgangliový v rámci toho, jaký má vztah k tomu gangliu. A rozdíl mezi sympatikem a parasympatikem je v tom, že parasympatikus má ty ganglie vždycky v blízkosti těch orgánů, které inervuje. My teďka budeme řešit to oko, takže tam je jeden ganglion, ganglion ciliare, a ten ganglion se vyskytuje hnedka v poblíž toho jednotlivého oka. Naopak, když si vezmeme sympatikus, tak sympatikus se už přepojuje v rámci ganglí, které se vyskytují jednak v krku, jednak v oblasti páteře, nebo kolem páteře, a postupují dál kolem cév, a kolem cév postupují až právě k tomu oku jako takovýmu. Jo? Takže rozdíl mezi motorickým nervem, rozdíl mezi sympatikem, parasympatikem a těma jednotlivýma gangliema. Tohle je jediné, co zatím musíte vědět. A teďka, tady takovýhle obrázky mám hrozně rád, oni jsou jednak v Sobotovi udělaný a jednak jsou i v Netrovi udělaný. A oni jsou dobrý v rámci toho, že sice na první pohled se může zdát, že v tom je hrozný bordel, ale když si uvědomíte, o jaký nerv se jedná, nebo najdete si ten nerv, který potřebujete, tak tam jednak uvidíte, jak ten nerv postupuje a jednak tam uvidíte ty jednotlivé modality, které tam jsou. Včetně toho, že uvidíte i takový náznak těch jader, těch nervů, nebo toho nervu, ze kterého se ten nerv skládá. A právě jsme si zmínili, že ten nervus oculomotorius tady, to je on, tady tenhle silnější, on právě prostupuje v rámci té fissuri orbitali superior. A ještě teda, abychom se orientovali, tak tady ty tečky, co tam jsou, tak to je parasympatikus, čára červená, to je somatomotorika, to znamená, že ovládání svalů v tomhle případě. A pokud se tam bude vyskytovat modrá, tady sice uvidíme, ale ty si zatím nevšímejte, a to je většinou somatosenzorika nebo viscerosenzorika. Jo, ale my zatím máme tady tyhle dvě jádra, což je právě ten nucleus originis dorsalis nervi oculomotorii, což je to parasympatické, to Edinger-Westphaldovo, a pak máme další, což je právě nucleus originis nervi oculomotorii, což je tady tohle somatomotorický. A oni se spojí, vytvoří ten nerv, nervus oculomotorius, který prostupuje fissuru orbitali superior,
prostupuje dál a dělí se. Dělí se na rámus superior a rámus inferior. A tady máme v rámci oka máme celou řadu okohybných svalů a jednak i svalů, který vlastně souvisí s horním víčkem, který je důležitý aspoň trošku mít o nich představu, protože řada právě těch nervů, které vstupují do té očnice, inervují tady tyhle svaly. Ono je důležitý ještě vědět, že nebo důležitý. Ono si občas uvědomíte, proč se ten nerv jmenuje, hlavně kvůli tomu, co vlastně ten nerv dělá. Když potom budeme řešit ten nervus trochlearis, nervus abducens, tak vám řeknu, proč se tak vlastně jmenují. Ale tady u toho oculomotorius je to hlavně kvůli tomu, že on jak kdyby inervuje většinu těch svalů, které se vyskytují v rámci té očnice. To znamená, že my v rámci očnice máme musculus rectus medialis, lateralis, mediálně laterálně, musculus rectus superior, inferior, musculus obliquus, neboli jakýsi šikmý sval, superior, inferior, a pak tam máme ještě musculus a levator palpebrae superioris, neboli zvedač a zvedač víčka. A právě nervus oculomotorius, tady vidíte tady tyhle malé větévky, ty, co obsahují tu červenou modalitu, tu červenou čáru, tak ty nám inervují jednak ten musculus rectus medialis, který je tady vzadu, musculus rectus inferior, musculus rectus superior a musculus levator palpebrae superioris. Jo? Pak ještě teda ten musculus obliquus inferior. Tedy inervuje všechny svaly očnice, co se týče kromě musculus obliquus superior a kromě musculus rectus lateralis. Ty jsou vlastně ovlivňovány nebo inervovány činností jiných nervů, které vám potom řeknu. A co ještě důležité, že se zde vyskytuje jakási radix oculomotoria, a to je jak kdyby taková spojka. To má nemám čas, co chceš? Doučku mám. No. Dobře. A kde máš? A spěchá to hnedka? Nebo... No a ještě dlouho budu. Mimo. Tak zkus to a mimo. Dar. Já se omlouvám. Takže ještě důležitý, že se zde vyskytuje právě tady ta tečkovaná modalita, což je právě ten parasympatikus, toho nucleus originis dorsalis, nervy oculomotorii. A ten se musí dostat, jak jsme si tam zmiňovali ten obrázek s tím gangliem, tak on se musí dostat k tomu gangliu. A aby se dostal k tomu gangliu, tak se zde vyskytuje jakási spojka s tím gangliem, nebo ganglium ciliare v tomhle ohledu. A právě tady vidíte tady tu červenou tečku, tak to je kdyby tělo toho neuronu, kde se to preganglioví vlákno spojí nebo napojí a potom postupuje jako podgangliový vlákno do toho oka a inervuje ty svaly v rámci té oční koule jako takové. Jo? Takže to je právě ono, jak se ten parasympatikus dostává jednak do toho ganglium ciliare a jednak do té oční koule. Potom, jo, tady je vidět právě, kdyby ten rozdíl mezi tím sympatikem a mezi tím parasympatikem. My tady normálně bychom měli míchu, která by postupovala dál dolů a v rámci té míchy jsme si řekli, že existují jakási jádra neboli nucleus intermediolateralis, který právě postupuje dál, anebo z jeho vlákna postupují dál jako jakousi sympatická vlákna preganglijová a postupují do jednotlivých ganglií, které se vyskytují jednak poblíž té míchy, ale jednak i v rámci toho krku. Zatím neřešte, jaký ganglia to jsou, ale zase připojí a jako postgangliový vlákno většinou právě následuje ty cévy. V tomhle ohledu tedy budeme mít arteria carotis interna. Postupují dál, postupují právě přes ten ganglion ciliare, aniž by tam se jakkoliv přepojoval, tady vidíte, že jenom prostě ty čárky postupují a dostávají se do té oční koule. Naopak ten parasympatikus, on postupuje v rámci těch jader hlavových nervů, postupuje dál a dál a přepojí se v rámci toho ganglia, který je v blízkosti toho orgánu, který inervuje. V tomhle ohledu je to oko. A jako postganglionový vlákna potom postupuje do toho oka jako takového.
Jo, ten sympatikus a parasympatikus v tom oku má hlavní význam v tom, že inervuje právě tady tyhle dva svaly, a to musculus dilator a musculus constrictor pupile. Oni mají hlavní vlastně podíl na tom, kolik světla dopadne na tu sítnici jako takovou. Když se nám aktivuje musculus dilator pupile a zkrátí se, tak se nám jak kdyby ta duhovka roztáhne. Naopak, když se aktivuje musculus constrictor pupile, tak se ta duhovka stáhne. Tohle je hlavní účast, nebo parasympatikus jako takový způsobuje právě stažení té duhovky, neboli takzvanou myózu. Naopak sympatikus způsobuje jak kdyby zvětšení té duhovky, tedy takzvanou midriázu. On je to důležitý hlavně i v tom, když si představíte právě reakci boj nebo útěk, tak ten sympatikus se aktivuje a snaží se o to, aby na tu sítnici dopadalo co nejvíc toho světla, jo? Aby jsme kdyby měli co největší možnost vidět, dalo by se říct laicky. Jo? Takže proto sympatikus, když si představíte, způsobuje tu midriázu a parasympatikus tu myózu. A tohle jsou první dva svaly, které inervují. On tam je ještě určitá inervace v rámci corpus ciliare, což je právě další svalová jednotka, která má význam hlavně v tom, že když si představíte tu čočku, já nevím, jestli jste dělali oko nebo ne, ale když si představíte tu čočku, tak ona je kdyby visí takovýma malinkýma vláknama na takový svalový jednotce a ta svalová jednotka, pokud se aktivuje, tak většinou způsobuje změnu zakřivení té čočky. Jo? Ono, když se zkrátí, tady bychom měli nějaký sval, aby se zkrátil, tak ta čočka se jak kdyby natáhne, nebo naopak, když se ten sval povolí, tak ona jak kdyby jde do toho původního tvaru jako takového. A to má hlavně význam v rámci akomodace, kterou jste už určitě řešili v rámci biofyziky. Tak, teďka další nerv. Já se ještě podívám, jestli nějaký dotaz, nebo něco. Dobrý. Další nerv, který tam je nervus trochlearis. Ten nervus trochlearis je poměrně jednoduchý, ale co je důležité u něj vědět, je to, že vychází jak kdyby z dorzální části toho mozkového kmene. To vidíte tady. On sice vychází z dorzální části, ale postupuje dál ventrálně a postupuje do té očnice. Nukleus nebo nervus trochlearis má pouze jedno jádro, a to nucleus originis nervi trochlearis, není tady to dorsalis, takže žádný parasympatikus to nebude. A už tady z toho můžeme říct, že nejspíš tam bude pouze ta somatomotorika, protože máme somatomotorické jádro, není tam žádný viscerosenzitivní, anebo somatosenzitivní jádro, ani právě to viscerosomatické, nebo pardon, ano, visceromotorické jádro jako takový, takže bude inervovat právě jenom některé svaly. A tady ještě máme teda na tom řezu. Ono ještě je fajn možná vidět to, že ty jednotlivé nervy, které vystupují v rámci toho nucleus originis nerví trochlearis, tak oni se jak kdyby kříží a na každou nebo na každý nerv jako takový je zrcadlově obrácený v rámci toho jednotlivého jádra. Jo? Ale zase jsme zpátky u toho obrázku a tady teďka už si nebudeme všímat toho našeho nervus oculomotorius, ale naopak si budeme všímat jinýho nervu, a to je tady tenhle, to je právě ten nervus trochlearis. On už tady na tom schématku jde vidět, že kdyby vystupuje dorzálně z toho mozkového kmene, obsahuje jenom tu červenou čáru, takže obsahuje pouze tu somatomotoriku, postupuje dál a postupuje nám právě na jeden z těch svalů, který jsme nezmínili v rámci nervus oculomotorius, a to je musculus obliquus superior. A ono, proč vlastně, nebo jak si to pamatovat, že právě tenhle nerv inervuje musculus obliquus superior? Ono je to hlavně kvůli tomu, že když si představíte ten název nervus trochlearis, tak ono v rámci těch okohybních svalů existuje něco jako trochlea, možná jste si to učili i v lebce, u lebky, a kolem té trochleji se právě obtáčí šlacha toho musculus obliquus superior. Takže když si jak kdyby vzpomenete na to, že tam nějaká trochlea je a že to je spojení s musculus obliquus superior, tak je jasný, že ten nerv se nemenuje nervus trochlearis právě kvůli té trochleje. Jo? A to je jediná funkce tohohle nervu jako takového. Pak máme další, to je nervus abducens. Ten nervus abducens jako takový opět obsahuje pouze jedno jádro, a to nucleus originis nervi abducentis. Prostě něco podobného, jako jsme měli předtím, akorát bude inervovat jiný sval. Teda postupuje ventrálně, na rozdíl od toho nervus trochlearis, který vystupoval dorzálně. Tady ho můžeme vidět v rámci pontu. A ten sval,
nebo ten nerv je tenhle, přesně. Jo, já jsem teďka vynechal maxillaris, protože ten je teda maxillaris a trigeminus a s tím související nervy, protože ten mě možná přijde nejtěžší a je fajn teďka asi z začátku trošku probrat ty nervy té očnice, když se posuneme dál. A teda z toho našeho nervus abducentis postupuje ten nerv a inervuje nám pouze jeden sval, a to musculus rectus lateralis. A proč vlastně zrovna tenhle sval? Když si uvědomíte, co tenhle sval dělá, on kdyby se vyskytuje laterálně a stažení toho svalu bude vést tomu, že oko se posune, nebo jak kdyby, pokud to vezmeme v rámci té duhovky, tak ta se posune laterálně, takže jak kdyby se budeme dívat do boku, tak tenhle sval způsobuje abdukci. Jo? Proto se nazývá taky nervus abducens, protože inervuje sval, který způsobuje abdukci toho oka jako takovýho. Jo? Není to žádný nucleus originis nervi abducentis, který by způsoboval abdukci toho oka, protože právě musculus rectus medialis je inervován v rámci nervus oculomotorius. Takže vědět hlavně tady ty dvě výjimky, že ten musculus obliquus superior a musculus rectus lateralis jsou inervovány jinýma nervama, než právě nervus oculomotorius, a ty jiný nervy se většinou nazývají nebo mají nějakou spojitost s tím svalem, který inervují. Jo? Ten nervus abducentis kvůli tomu, že inervuje sval, který způsobuje abdukci, a naopak nervus trochlearis kvůli tomu, že inervuje sval, který tam má tu trochleu. Jo? Takže na základě toho jste schopni si to nějak odvodit. A teď se dostáváme asi k jednomu z nejtěžších nervů. A to nejtěžším hlavně v rámci toho, že obsahuje jednak poměrně dost jader a jednak taky obsahuje poměrně dost větví, na který se dělí. A to je nervus trigeminus. Ten nervus trigeminus vystupuje laterálně v oblasti toho puntu a skládá se z poměrně dost množství jednotlivých jader. Vám to teda popíšu. První je nucleus originis nervi trigemini. Tak už názov napovídá, jedná se nejspíše o nějakou somatomotoriku, ale pokud si ještě pamatujete na ty jednotlivé části, že jsme měli jednak somatomotoriku, ale existovalo i něco jako tzv. Branchiomotorika, tak právě nucleus originis nervi trigemini bude patřit mezi tu branchiomotorickou jednotku, branchiomotorickou část. To vidíte jednak na tom označení a jednak potom, myslím, že to bude i u něj takový typický ty jednotlivý kolenka na těch řezech pro branchiomotorický nervy. Pak je další, a to je právě nucleus tractus spinalis nervi trigemini, nucleus sensorius principalis nervi trigemini a nucleus mesencephalicus nervi trigemini. To jsou jak kdyby jedno jednotlivé jádro, které se dělí na tři jednotky, přičemž jak kdyby každá ta jednotka se vyskytuje v jiné výšce a tuhle, nebo tohle jádro jako takové nevyužívá pouze nervus trigeminus, ale využíván je i celou řadou dalších jednotlivých hlavových nervů, jo? Takže on je takový spíš pro vícero. Ale co je důležité, tak se dělí podle toho, nebo má názvy hlavně kvůli tomu, v jaké části se vyskytuje, to jednak, proto tady máme nucleus tractus spinalis v rámci prodloužené míchy, nucleus mesencephalicus, a nebo tady máme ten nucleus sensorius principalis nervi trigemini, který se vyskytuje v rámci toho pontu a který je hlavně důležitý, a jak jsem tenkrát zmiňoval, proto, že nám bere tu propriorecepci z těch jednotlivých jak kdyby žvýkacích svalů a hlavně i mimických svalů, které se vyskytují v obličeji. Jo? Tak, tady, jo, tady jde hezky vidět, nebo ne úplně hezky, ale třeba u toho nervu specialis to je víc, ale tady právě, protože se jedná o branchiomotorický jádro, je to nucleus originis nervi trigemini, tak tady má to kolénko, jo? Podle toho to poznáte. Tak, potom, teda, jsme si řekli ty jádra, a co je ještě důležité, je to, jak on vystupuje, ten nerv z oblasti toho pontu, tak on má jak kdyby dvě části. A to je jednak radix motoria a radix sensoria. Ta radix sensoria je daleko větší, vzhledem k tomu, že jak kdyby ten nervus trigeminus má daleko větší funkci tu somatosenzorickou, než jak kdyby tu somatomotorickou. Jo? To vám potom řeknou nějaký ty svaly, který on inervuje, ale proto hlavně ta radix sensoria je tak velká, protože inervuje nebo získává ty informace z oblasti prakticky skoro celého obličeje. Jo? Oni se kdyby potom spojují a vytváří právě ten nervus trigeminus.
Tak, teďka základní členění toho nervu je na nervus oftalmicus, nervus maxillaris a nervus mandibularis. Ono je to poměrně jednoduché na zapamatování, když si vždycky uvědomíte, kam to směřuje. Jo? Ten nervus mandibularis jde na mandibulu, nervus maxillaris jde na maxilu a nervus oftalmicus jde do očnice. Tam jako není nic, co extra řešit. On je akorát problém v tom, že ty nervy se potom ještě dál dělí a dělí a už to bude potom trošku takový matoucí. Ale když si fakt jakože ty názvy většinou v rámci toho a nervus trigeminus jsou odvozený podle toho, kam ty jednotlivý nervy směřují. Prvně začneme tím nervus oftalmicus. Když se podíváme já to nebudu teda popisovat na tomhle, tady si jenom popíšeme tu modalitu, tak většina toho nervu jako celkovýho, tohle celý nervus trigeminus, kromě tady nějakých věcí, jako je tohle, to zatím si nevšímejte, to je ta chorda tympani a nervus facialis, který sice má souvislost s nervus trigeminus, ale v tomhle hodolu zatím ho řešit nebudeme. Ale když se fakt jako na to podíváme, tak tady převažuje právě ta modrá. A ono je to daný hlavně tím, že právě ten nervus trigeminus, jak už jsme si zmiňovali u toho radix sensoria a radix motoria, má právě hlavně tu senzorickou, somatosenzorickou funkci. Jo? Ono tady hlavně, tady toto je strašně nepřehledný, to si pak trošku popíšeme. A tady už vidíme nějakou tu červenou modalitu, teda tu somatomotoriku. A to je právě ta část, která vychází z toho branchiomotorického jádra a inervuje nám ty některé svaly v oblasti obličeje. Jo? Naopak hlavní podíl, tady vidíme celý to jádro, jednak se skládaný z nucleus tractus spinalis nervi trigemini, nucleus principalis nervi trigemini, anebo nucleus a mesencephalicus nervi trigemini, jak kdyby jedno celé jádro, který právě bere veškerou tu somatosenzoriku z toho obličeje. Ono se aj setkáte s tím, že jak jsem tady zmiňoval, že ten nervus trigeminus se skládá z těch tří hlavních větví, tak ono se to využívá i klinicky, když většinou potom budete dělat anamnézu, to znamená jakýsi rozhovor s pacientem a potom i vyšetření, základní vyšetření toho pacienta, tak ono v oblasti hlavy se dělá i to, že se jak kdyby dotýká čela, dotýká se tváří a dotýká se tady spodku brady. A ono to hlavně daný tím, že tady těma dotekama, se tady ještě zeptáme, jestli ten pacient to cítí. A tady těma dotekama se snažíme zjistit, jestli ten pacient nemá poškozen některý z těch hlavních nervů v rámci toho trigeminu. Jo? Potom bychom kdyby postupovali dál, podle toho, kdyby například necítil tu modalitu v bradě, tak nebude poškozen celý nervus trigeminus, ale bude poškozen pouze někde tady v té oblasti. Třeba by měl zlomenou čelist a posun té čelisti by vedl k tomu, že ten nervus trigeminus se tady nějak uškrtil nebo dokonce úplně zcela poškodil, tak víme, kde asi to hledat. Jo? Tak proto se to využívá. Ale my teda přejdeme na první z těch nervů a prvním z těch nervů je teda ten nervus oftalmicus. Ten nervus oftalmicus, tady vidíte teda to členění na ty tři části. Ten nervus oftalmicus jako takový se pak ještě dělí dál. A většina těch názvů zase poměrně pomáhá v tom, kde ten nerv, nebo kam ten nerv směřuje a kde ten nerv končí. Ten nervus frontalis, nebo nervus frontalis, nervus lacrimalis, ramus meningeus a nervus nasociliaris, to je asi zas taková věc, kterou budete muset vědět, tady vám to úplně neodpustí. Jakože základní členění na ty tři hlavní nervy, to je buď to víte, nebo nevíte, to je taková ta otázka 1-5. Ale toto je ještě věc, jakože další větve by vám teoreticky možná i odpustili, ale tady tohle ještě členění úplně ne. S tím se ještě setkáte v rámci těch hlavních nervů, jsou tady ty ramus meningeus. Ono jich je několik, mám pocit, že 4 nebo 5 v různých jednotlivých nervech. A tady ty rámy meningei, oni většinou postupují právě do oblasti dutiny lební a inervují dura mater. Jo? Inervují ty meningy jako takový. Já tam potom na konci budu mít takový nějaký si obrázek, který zhrnuje ty nervy, který právě inervují a kterou oblast inervují v rámci toho, v rámci těch plen mozkových, ale vždycky tam někdy bude zmíněný a možná je fajn aspoň vědět, ze kterých kdyby nervů se ta inervace těch mení skládá. Jo. Nemusíte nějak vědět, kam ten nerv směřuje a podobně, jakože v rámci jakého otvoru se dostává do té dutiny lební a dalších věcí. Ale co je důležité, tak oni přestupují právě přes fissura orbitalis superior, postupují dále a první, který si zmíníme, bude právě ten nervus frontalis.
tady, jak jsem zmiňoval, právě ty pohledy z vršku té orbity, tak tohle, právě ten nos frontalis, bude asi ten nejhezčí nerv, který uvidíte v rámci té orbity při pohledu z vrchu, aniž byste se v tom nějak extra vrtali. Jo? Akorát možná pozor, jestli budete někdo preparovat ten strop té dutiny, nebo strop té očnice, tak je důležité hlavně tady v té oblasti, abyste jako moc do toho kladívka nebušili, protože spolužákovi se třeba stalo, že on kdyby nevěděl, jak silná ta kostěná část je, takže do toho celkem švihl a tím dlátem se dostal až úplně do hloubky a prakticky úplně přeřízl všechny ty svaly, které tam jsou, přeřízl všechny nervy, které tam byly a zasekl se až někde na, mám pocit, že nervus opticus, kde se dostal dokonce do půlky toho nervu, jo. Takže fakt opatrně, tohle jsou takové věci, které nejsou úplně šťastné. Každopádně, ten nervus frontalis se skládá z několika částí. A to je jednak nervus supratrochlearis, který směřuje k té trochleji. Jak jsme se tady zmiňovali, že mediální částí v oblasti očnice je právě ta trochlea. A pak je tzv. Nervus supraorbitalis. A ten, když si představíte, tak on se vyskytuje kdyby na vršku té orbity. Proto je to supraorbitalis. Jo? Tady je orbita a tady se vyskytuje na vršku. A ten nervus supraorbitalis se ještě dělí na ramus medialis a ramus lateralis. My jsme si teda zmiňovali, že všechny ty nervy v rámci nervus ophthalmicus budou somatosenzitivní, takže i veškerá modalita, která tam bude, bude somatosenzitivní. A to má hlavně úděl v tom, že tady ještě žádná somatosenzorika není, ale když budeme postupovat ještě dál, až kdyby na konec těch jednotlivých nervů, tak oni nám právě budou brát ty informace z oblasti, jak kdyby té kraniální části nosu, z oblasti toho čela a podobně. Právě to je ta modalita, kterou když se dotknete na čelo, třeba na to očnici jako takovou, tak právě díky těmhle nervům jste schopni zjistit, že se vás tam někdo dotýká nebo ne. Potom nervus lacrimalis, jo, tady vidíte to členění a jak postupují dále. Pak je nervus lacrimalis. Ten nervus lacrimalis, k němu on se nějak extra moc nedělí, ale co je důležité, je tady právě tady takováhle malá spojka. To je ramus communicans cum nervo zygomatico. To je kdyby napojení toho nervu lacrimalis, který normálně za spole názvu směřuje ke glandule lacrimalis. Ale jak jsme si řekli, že ten nervus ophthalmicus nemá žádnou visceromotoriku, pouze tu somatosenzoriku, tak on jak kdyby nevede ten parasympatikus k té žláze. Já jsem ještě možná neřekl, že my v rámci teda těch hlavových nervů budeme hlavně řešit parasympatikus a sympatikus v rámci jednotlivých žláz, a to jak žláz slinných, tak právě i slzných. Takže budeme se bavit hlavně o glandula parotis, glandula sublingualis, submandibularis a právě i o glandule lacrimalis. A tady ta glandula lacrimalis právě potřebuje taky nějakou tu visceromotoriku. Potřebuje i tu parasympatickou inervaci. A ta parasympatická inervace se tam musí nějak dostat. Ona se tam nedostane přes ten nervus trigeminus, protože ten žádný parasympatikus nemá. Takže se tam musí vyskytovat někde jinde nějaký parasympatický jádro a z něho vystupující nervy, které by se tam postupně dostaly. A první věc, která si řekneme o téhle cestě parasympatiku ke glandule lacrimalis, je právě ramus communicans cum nervo zygomatico, která spojuje nervus lacrimalis a teda spojuje nervus zygomaticus. Teda která spojuje nerv, který postupuje k glandule lacrimalis a která jak kdyby spojuje nerv, který postupuje k ozygomatiku. Jo? To si potom řekneme ten další nerv. A poslední a asi jeden z nejtěžších v rámci toho nervus ophthalmicus je právě nervus nasociliaris. A ten nervus nasociliaris, jak už z názvu napovídá, my jsme si řekli, že tam existuje něco jako ganglion ciliare, a takže tam je to, jak kdyby ta složka toho nervu ciliaris, nasociliaris. A jinak se tam vyskytuje v tom názvu něco jako nazo, a to je hlavně kvůli tomu, že některá složka toho nervu postupuje do dutiny nosní, kterou senzitivně inervuje. Jo? Takže on, ten nervus nasociliaris, ze svého průběhu dává jednak jakési radix sensoria, to jsou takové napojení na právě to ganglion ciliare, který potom postupuje jako jakýsi nervi ciliares brevis. To jsou takový malinký prostě nervíky, který vystupují z ganglion ciliare.
a postupují dál do té očnice, protože i ta očnice jako taková, my jsme už sice řešili jakousi tu viscero-motoriku a ten sympatikus a parasympatikus, ale neřešili jsme ještě jakousi tu somatosenzorickou část. A právě ta somatosenzorická část prostupuje přes to ganglion ciliare, aniž by se tam nějak napojovalo. Jo? On to není sympatikus a není to parasympatikus, takže ti těla těch neuronů jak kdyby neovlivní. On prostě jenom prostoupí a přes ty ganglie nebo nervy ciliares brevis se dostává do té oční koule. Pak tady máme ještě nervy ciliares longi, který mají úplně tu stejnou funkci, akorát neprochází přes ten ganglion ciliare. Jo? A potom, jak ten nerv dál pokračuje, tak on právě vytváří, nebo další jednotlivý spojky jsou nervus etmoidalis posterior a nervus etmoidalis anterior. A tyhle dva nervy jsou důležitý, hlavně v rámci toho, vy jste určitě řešili, když jste řešili právě kostněnou část očnice, tak se tam vyskytují úplně stejně jmenovaný otvory. A právě těmahle otvorama prostupují tyhle dva jednotlivý nervy a oni postupují dál do té dutiny nosní a snaží se jí senzitivně inervovat. Jo? Hlavně potom ten nervus etmoidalis anterior je důležitý, protože on neinervuje jenom tu dutinu nosní, ale inervuje i nos jako takový. Jo? V rámci toho ramus externus, to vám potom ukážu další slide. A jak kdyby poslední část toho nervu je nervus infratrochlearis, my jsme měli supratrochlearis předtím, to je tady vidět, protnutý, ale teďka máme infratrochlearis, teďka máme jak kdyby nerv, který jde pod tou trochleou, jo, ona vždycky ty nervy se prostě jmenují podle toho většinou, který se inervují, anebo podle toho, kudy jdou. A právě on zase postupuje dál, postupuje do oblasti toho obličeje a inervuje zase přilehlou část nosu a přilehlou část očních líček. Jo? To je prostě důležité vědět. Teďka, abychom se dostali ještě zpátky k tomu nervus etmoidalis anterior, tak ten, jak prostupuje do té dutiny nosní, tak on vydává jednak rámy nazales interní a jednak rámy nazales externí. Ty interní, my jsme si zmiňovali už tady tenhle obrázek v rámci toho nervus olfactorius, který vám právě bere tu informaci z toho čichového epitelu, ale tady tyhle jak kdyby rámy nazales interní vám berou tu somatosenzoriku z té dutiny nosní a rámus nazales externí vám naopak berou jak kdyby tu somatosenzoriku z toho hřbetu nosu a z dorza nosu jako takovýho, nebo z apikální části nosu. Potom z alarní části nosu zase bere něco jiného. Ono to je jako těžký trošku na představu a trošku komplexnější pochopení, ale když už to pojedete po několikátý, tak to půjde určitě. Tak, tím pádem jsme změnili teda první větev a to byl nervus ophthalmicus. Teďka jdeme na další a to je nervus maxillaris. Zase, když se podíváme na ten nerv, tak ten kromě tady, tohle je on teda, tak ten kromě toho, že se tady vyskytují nějaké tečky a čárky, které nás zatím úplně nezajímají, zatím, a které ani nevystupují z toho nervu, tak zase obsahuje pouze tu somatosenzoriku, která jak kdyby končí spíš v oblasti té tváře, oblasti toho os zygomaticum a právě to je jak kdyby ta další část, kterou se snažíme zjistit, pokud toho pacienta, a pokud na něj šaháme, pokud mu šaháme na ten obličej, pokud mu šáháme na ty tváře, tak se snažíme zjistit, jestli tady tenhle nerv má v pořádku nebo ne. A ten nerv jako takový přestupuje přes foramen rotundum. Teď tady jsme měli zatím furt jenom fissura orbitali superior, teďka už budeme mít foramen rotundum a vydává zase celou řadu těch větví. My jsme si ten ramus meningeus zmínili v rámci toho nervus ophthalmicus, což byl tady tenhle. Tady to je jak kdyby další část a inervuje zase určitou část těch plen mozkových. Ale pak tady máme další a to je právě ten nervus zygomaticus, který jsme už trošku zmiňovali v rámci toho, že tady byla ta spojka s tím nervus lacrimalis. A pak ještě nervus infraorbitalis, který jak kdyby má hlavní součást v tom, že inervuje právě ty zuby horní čelisti. A pak tady máme rámy ganglionares, to vám potom zmíním, proč je důležitý. A to je hlavně kvůli tomu, že kdyby je tady napojení na to ganglium pterygopalatinum a zase jedná se o ganglium, takže tam bude přepojování nějakého parasympatiku, ale to se potom k tomu ještě víc dostaneme. Takže hlavně si pamatovat ten nervus zygomaticus, který směřuje k os zygomaticum a má napojení s tím nervus lacrimalis, pak nervus infraorbitalis
a který je kdyby pod orbitou, protože se tak jmenuje, a inervuje hlavně ty zuby horní čelisti a pak nějaký ramus meningeus, jako jestli to budete vidět teďka, nebo jestli se to spíš budete učit a v rámci potom toho, když si vezmete celou, jak kdyby tu tvrdou plenu mozkovou a pojedete podle toho, jaký ty nervy je inervují, to je na vás. Každopádně, ten nervus zygomaticus, on se ještě dělí na dvě části, a to na nervus zygomatico temporalis a nervus zygomatico facialis. A tady s těmahle názvama podobnýma jste se už setkali, protože když jste se učili o zygomaticum, tak se tam měli i stejní otvory. Foramen zygomatico temporale a foramen zygomatico faciale. A zase se jedná pouze o somatosenzoriku, takže on bude kdyby brát právě ty informace o tom dotyku a o té bolesti z oblasti těch lícních kostí. Jo? To je nervus zygomaticus. Ještě teda, kromě toho se zde vyskytuje ta spojka, ale ta spojka, tam není žádná spojka, nějaká si nervu nebo rámí komunikans cum nervo a lacrimale, ale ta spojka kdyby spíš vychází, nebo anatomové se zhodli, že ona spíš vychází z toho nervus lacrimalis a proto se jmenuje, jak se jmenuje. Jo? Pak je další, a to je právě ten nervus infraorbitalis, ten směřuje pod oblast té očnice a on je poměrně jednoduchý, protože vydává rámy alveolares, superiores, posteriores, medius a anteriores. Prostě rámy alveolares, tedy jakési větvičky, které směřují k alveolům těch jednotlivých zubů a které se jmenují podle toho, že jsou nahoře a jednak, že jsou vzadu, ve středu a vepředu. Jo, my ještě budeme mít nějaký rámy alveolares inferiores, který souvisí se dolní čelistí jako taková, souvisí právě s dolníma zubama, ale to je zase součástí a jinýho nervu. Zatím si pamatujte jenom tohle. Ono to teda ještě se dostává poměrně do výrazné blízkosti sinus maxillaris a tu sinus maxillaris taky senzitivně inervují. Vy, jestli jste měli někdy zánět dutin, tak si většinou vzpomenete, že vás to strašně bolí hlava a podobně. A to je právě díky tedy těmhle nervům, který jak kdyby reagují na to, že se tam vyskytuje nějaký zánět a reagují na to, že jsou jak kdyby podrážděny činností toho zánětu. Jo? A poslední věc je ještě takzvaný pes anserinus minor. Kdyby poslední část toho nervu, toho nervus infraorbitalis, je pes anserinus minor. Ono se to nazývá pes anserinus podle toho, že mám pocit, to je pes jako pes pedis, to je chodidlo, a anserinus mám pocit, že je jakási kachna nebo husa nebo nějaká drůbež. A ono to jak kdyby anatomovům připomínalo nohu nějaké té slípky. Jo? To proto se to jmenuje pes anserinus. A pak máme ještě minor a pak máme ještě major. Jo? Vždycky, když je tam ten minor, tak tam bude muset být někde major. Úplně stejný, jako když máme superior a inferior. A součástí toho pes anserinus minor jsou právě tři jednotky. A to rami palpebrales inferiores, které vám jak kdyby inervují dolní víčko, rami nasales externí a interní, které jak kdyby se dostávají, to máme vidět tady, jo, tady ten nervus infraorbitalis, tady vystupuje a dělí se nám na ty tři větve, jednak pro spodní víčko, jednak pro nos, a to zejména pro jak kdyby ty laterální části toho nosu, protože dorzální už máme vyřešený, a jednak se nám dostávají i do toho horního víčka, nebo horního hortu jako takovýho, jo. Takže to jsou jak kdyby tři jednotky pro somatosenzorickou inervaci nosu, dolního víčka a horního hrtu. Proto je to ten samý nervus maxillaris, protože se dostává právě do té maxily, inervuje ty jednotlivé zuby, které tam jsou, prostupuje tou jednotlivou maxilou a somatosenzoricky inervuje oblasti, které na tu maxilu jak kdyby se promítají. A to se právě promítá do toho dolní víčko, ten nos a ten horní ret. Potom, my jak jsme si teďka, nebo na začátku jsem říkal, že si tedy toho čárkovaného, tečkovaného ještě nemáte všímat, tak teďka už si toho budeme všímat. A my už jsme řešili trošku tady tohle. Tady tenhle nerv, to byl ten náš nervus lacrimalis, který byl vlastně tou větví toho nervus ophthalmicus. Jo, ten byl tady. Tady máme ten nervus lacrimalis. A v rámci toho nervus lacrimalis jako takového jsem měl tu spojku s tím nervus zygomaticus. Tady tohle, to je ten náš nervus zygomaticus, vycházející tohle celý nervus maxillaris. A tady máme tu spojku. A ta spojka jako taková má právě za úkol, že vede ten parasympatikus a vede ten sympatikus k té glandule lacrimalis. Jo? Takže jak kdyby
ten nervus lacrimalis jako takový tam vede, vede ten sympatikus a parasympatikus právě přes tady tuhle spojku, právě přes nervus zygomaticus. A my, jak jsme řešili, že tam vyskytují nějaké rámy ganglionáris, které se napojují a vlastně spojují nám ten nervus maxillaris s tím gangliom pterygopalatinum, tak právě tady se vyskytují ty jednotlivé těla těch neuronů, kde se ten parasympatikus připojí a postupuje dále do té glanduly lacrimalis. Jo, ten sympatikus prostě jenom projde, tam se nic neřeší, ale právě tady, abyste si uvědomili, jak kdyby souvislost mezi jednak ten nervus lacrimalis, nervus zygomaticus a jednak mezi tím ganglionem pterygopalatinum jako takovým a jak se tam ten parasympatikus té glandule lacrimalis dostává. My tady ještě nemáme tedy zmíněný to, kde se ten parasympatikus vůbec vezme, jaký jádro je kdyby za to zodpovědný, to zmíníme, až se dostaneme k tomu hlavovému nervu. Zatím si pamatujte jenom tohle, tenhle vztah. A poslední v rámci toho nejtěžšího nervu, který máme, je nervus mandibularis. Je to poměrně jednoduchý, protože postupuje právě do mandibuly, proto se jmenuje, jak se jmenuje, ale už je to složitější v tom, že se zde nevyskytuje pouze ta somatosenzorika, vidíte, že se tady nevyskytuje pouze to modrý, ale už tady máme i právě tady tenhle bordel, tady tohle, tady tuhle somatomotoriku jako takovou. Ten nerv jako takový se zase dělí do několika částí. A to je právě nervus buccalis, nervus lingualis, nervus auriculotemporalis a ještě nervus alveolaris inferior. Zase, ono to jde krásně odvodit podle toho, kam ty jednotlivý nervy směřují. Teďka nebudeme teda řešit ještě ty motorický vlákna, ale řešíme jak kdyby ty hlavní větve toho nervus mandibularis. Auriculotemporalis směřuje na do oblasti spánku a do oblasti toho ucha, protože to auriculotemporalis. Alveolaris inferior, jak jsme tenkrát řešili ty alveolaris superiores, tak tady máme alveolaris inferior, který právě směřuje k té dolní čelisti a k těm dolním zubům. Nervus lingualis, ten jazyk jako takový je poměrně těžší v rámci toho, že vy si musíte uvědomit, že ten jazyk obsahuje jednak chuťové pohárky a jednak obsahuje i jakýsi senzoriku v rámci toho, jestli cítíme tlak, jestli cítíme tu bolest a podobně. Takže se zde vyskytuje určitá vícero senzorika v rámci těch chuťových pohárků, ale vyskytuje se zde i právě ta somatosenzorika. A nervus trigeminus právě díky tomu nervus lingualis vlastně umožňuje tu somatosenzoriku toho jazyka. Já pak na konci zase budu mít obrázky, které vám jak kdyby spojí všechny ty jednotlivé nervy, které inervují ty jednotlivé části toho jazyka a které vám jak kdyby udělají takový zacelenější obrázek. A pak jenom nervus buccalis, to je prostě takový menší nerv, který vám inervuje somatosenzorický tvář a musculus buccalis jako takový. Pak máme tady ty motorické jednotlivé větve, které vychází z toho. To zase, jako já jsem využíval hlavně obrázky z netera, protože prakticky, když budete s tím listovat, tak ty nervy najdete, ale asi bude stačit úplně, když budete vědět, který svaly jsou inervovány v rámci toho nervus mandibularis, aniž byste nějak extra hledali ty jednotlivý nervy, protože ty jak kdyby větvičky jsou tak malý, že na té pitevně prakticky vůbec neuvidíte, ale jsou jenom důležitý v rámci toho, že právě pokud máme tu obrnu toho nervus maxillaris, tak jaký svaly to jak kdyby postihne a jak se to klinicky projeví. Jo? A první, já nevím, jestli jste dobře dělali někdy ty svaly měkkýho patra a další takový ty svaly, které jsou součástí lebky, ale jako není to úplně těžký, ale je dobrý to asi znát. Přičemž musculus tensoris veli palatini je první z nich, který je právě inervován nervus maxillaris. Já ho ještě zmíním, zatím jenom mějte podvědomí, že nějaký takový sval existuje. Jo? Pak je další, což je musculus pterygoideus, a to je medialis a lateralis. Lateralis tady sice není zmíněný, ale ten je inervován taky činností tohohle nervu, motoricky inervován. A pak je další, a to je tady ten nervus musculi tensoris tympani. To je takový malinký svalík, který se vyskytuje v rámci ucha. Tady je trošku fakt jako miniaturně vidět. A on má důležitou úlohu z důvodu toho, že on ovlivňuje jak kdyby tonus toho bubínku.
Jo, ono kdyby se napojuje na jednotlivý sluchový kůzky, který se tam vyskytují a svou činností vlastně ovlivňuje to, jestli ten bubínek je, anebo jak spíše ten bubínek napjatý a jak není. Jo, a právě ten nerv, který inervuje tady tenhle malý svalík, je součástí toho, toho nervus maxillaris, mandibularis, pardon. A pak máme poslední, ještě dva, a to je nerv, který inervuje nervus temporalis profundus, který inervuje stejnomenný sval, a právě nervus masetericus, poměrně důležitý součástí žvýkacích svalů. Většina z nich je vlastně součástí žvýkacích svalů, ať už máme pterygoideus medialis, ať už máme pterygoideus lateralis, ať už máme masetericus nebo temporalis profundus. Jo? Takže to je kdyby ta motorická část v rámci nervus trigeminus a v rámci jeho části, a to zejména nervus mandibularis. Teďka už postupujeme jak kdyby k těm dalším jednotlivým částem, a to k somatosenzorické inervaci a k těm jednotlivým větvím v rámci nervus mandibularis. Tady to jak kdyby začátek, tady je trošku špatně vidět, ale když si představíte, že tady tenhle silný kmen, to je ten náš nervus mandibularis, a z něho vystupující dva takovýhle menší kmeny, to je právě ten náš nervus auriculotemporalis. A on je kdyby pro ně typický, že takhle vystupuje a vytváří takovýhle očko. Jo? A to očko je důležitý, protože jim prostupuje artéria. Arteria meningea media. Zatím to asi znát nemusíte, ale určitě si pamatujte, že to očko se tam vyskytuje a že ním nějaká arterka prostupuje. Tak, přičemž na začátku toho nervu tady máme zase nějaký rámus communicans. Většinou, když tam bude rámus communicans, tak se bude jednat o napojení toho nervu na parasympatikus. A ono tohle takhle nepřehlední, hlavně kvůli tomu, že za tímhle nervem, tam bude jiný obrázek, u kterého to bude jasnější, ale za ním se právě vyskytuje to naše ganglium oticum, nebo další ganglium jako takový, ze kterého se přepojuje ten parasympatikus a postupuje dál a je důležitý právě pro inervaci další žlázy, a to glanduly parotis. Zatím jenom tak jako zběžně si pamatujte, že tam nějaký to napojení je. A potom neúplně důležitý napojení na nervus facialis, protože i ten nervus facialis potřebuje nějakou tu somatosenzoriku, tady sice není ta modrá čára, ale ona by se tam prakticky měla vyskytovat, ale to asi úplně nepotřebujete znát. Důležitější, daleko důležitější je to napojení na to ganglium oticum a to, že tam je veden ten parasympatikus do glanduly parotis. Pokud se dostáváme dále, kdyby na konečnou část, tak zase jedná se o nervus auriculotemporalis. Takže on inervuje jednak oblast toho spánku, somatosenzoricky, a jednak inervuje i oblast ucha. Ono to ucho jako takový je poměrně složitější, jak kdyby máme několik oblastí, které jsou složitější. To je jednak nos, jednak je to jazyk a jednak je to ucho. A ono je to složitější kvůli tomu, že jo, ještě ty meningy. A ono je to složitější kvůli tomu, že je to inervovaný v rámci vícero neuronů a hlavně teda ta somatosenzorika, somatomotorika ani ne, ale somatosenzorika je, a každý ten neuron kdyby inervuje jinou část. Přitom je to kdyby takový menší útvar, když si představíte ucho jako menší útvar jako takový, tak je tam celkem nějaký 4 neurony, které inervují různé oblasti toho ucha, jo? Proto je to takový složitější na pochopení a naučení. Ale tady vám stačí zatím si pamatovat, že nervus trigeminus, a to právě nervus auriculotemporalis, je jeden z těch nervů, který vám inervuje to ucho. Jo? Vám potom ukážu takový obrázek, kde bude to ucho rozdělení podle těch částí, jaký nerv ho inervuje, ale zatím si pamatujte jenom to, že nervus trigeminus, a to zejména nervus auriculotemporalis, tam má nějakou úlohu v tom. Poslední teda části v rámci toho nervus mandibularis je nervus lingualis jako takový, který postupuje právě do toho jazyka. A ten nervus lingualis, my jsme si teda zmiňovali to, že ten jazyk potřebuje jednak inervaci somatosenzorickou a jednak potřebuje informaci nebo spíše inervaci viscerosenzorickou. Ale nervus lingualis, a to zejména činností rámy linguale, což je kdyby poslední část toho nervu, nám bere informaci tu somatosenzorickou. To znamená, že tu informaci o té bolesti, o tom tlaku, o tom, jestli nás to pálí nebo ne na tom jazyku.
Potom ještě se tam vyskytuje jakási spojka rami ganglionaris, to se zase opakuje, rami ganglionaris už jsme měli a její předchozí. A zase se tam bude vyskytovat spojka právě na ty ganglie, které jsou důležitá pro jak kdyby napojení toho parasympatiku na podjazykovou a podčelistní žlázu. Jo? Zatím teda nemusíte vědět, prozatím, jak kdyby začátek toho parasympatiku to budeme řešit až v rámci nervus facialis. Ale důležité je vědět, že tam nějaký ty rami ganglionare jsou a že slouží k napojení toho ganglia s nervus lingualis. Tak a poslední věc je také ještě, nebo poslední větev je nervus alveolaris inferior. A ten nervus alveolaris inferior, tady jsme měli ten nervus lingualis, který inervuje ten jazyk, a nervus alveolaris inferior, který prostupuje právě do takovéhohle foramen mandibule, když si pamatujete takový malinký otvůrek, který se tam vyskytoval, a ten nerv vstupuje dovnitř té kosti a prostupuje tu kost. On ještě předtím, než vstoupí do tady tohohle otvůrku, tak vydává takzvaný nervus myelohyoideus, který zase je somatomotorický a inervuje nám musculus myelohyoideus, který jak kdyby je součástí spodiny dutiny ústní. Jo? Důležitý nerv, důležitý sval, který tam je. Ale ten nervus alveolaris inferior prostupuje jak kdyby tou mandibulou, vydává jednotlivé větvičky rami alveolaris inferiores. My jsme tady už řešili ty rami alveolaris superiores v rámci nervus maxillaris. Teď máme mandibularis a máme rami alveolaris inferiores, které inervují právě somatosenzoricky ty jednotlivé zuby dolní čelisti. Ještě on prostupuje dál a my teda jsme tady měli první otvor, ale tady máme ještě další otvor a to je takzvaný foramen mentale. V bradě, jestli si vzpomenete na mandibulu, myslím jako kostinnou část, jestli tam nějaký takový otvor vyskytoval. On jim jak kdyby ten nerv prostupuje a somatosenzoricky inervuje právě bradu a inervuje nám ten spodní red, jo? My jak jsme měli ten nervus maxillaris, tak ten nám bral zase naopak ten horní red v rámci, jestli si pamatujete, pes anterius minor. Tak tady máme nervus alveolaris inferior a zejména nervus mentalis, tedy jak kdyby konečná část tohohle nervu. Z něho vystupující právě nerv, který nám inervuje spodní red. Jo? To je všechno, co potřebujete vidět. A tady tohle je obrázek, který kdyby se snaží spojit ty jednotlivé znalosti v rámci té somatosenzoriky. Právě tohle jsou ty dotykové body, jo? Tohle je jak kdyby to čelo, ta tvář nebo ta brada a jak kdyby rozdělení podle toho, jaká část toho nervus trigeminus somatosenzorického inervuje. Vás zatím nezajímá tady ta oranžová nebo tady ta fialová, které jsou větve z plexus cervicalis, ale zajímá vás právě tady tyhle jednotlivé tři části. Když si jenom představíte, že tady hlavně tady to členění, že ten nervus maxillaris bere ten horní red, nervus mandibularis spodní red a tady by jak kdyby šel ten nervus auriculotemporalis, který nám jednak bere určitou část ucha a jednak nám bere tu temporální krajinu v části. Jo? Tak, to je zatím všechno. Jako teďka toho asi byla největší nálož, protože ten nervus trigeminus je fakt jako nejhorší a většinou bývá aj vyčleňován zvlášť v rámci přednášek nebo i v rámci učení. Většinou bývá spojován s mozečkem. Ale jako ono to zase tak těžký není. Jo? Potom, když si to ještě spojíte s těma dalšíma nervama a hlavně s tím parasympatikem, který jsme tam zatím jenom tak jako lehce zmínili, ale neřekli jsme si ty jednotlivý jádra, který tam ten parasympatikus jak kdyby přivádí, tak si s tou uděláte takový ucelenější obrázek. Ale teďka jdeme na ten Kahoot. Zase ono to nejspíš bude trochu zpomalený, možná nějakých 10-15 sekund, ale nastavil jsem to tak, aby se to stihli. Jako těch 60 sekund, to znamená, že na to budete mít 45 sekund, to snad bude dobře.
Akorát nevím jednu věc. Mně přijde, že přes to YouTube je to ještě pomalejší. A to asi tak o 3 minuty. Já to zkusím jenom zapnout, co to udělá. No, takže se omlouvám, ale asi žádný kohoutky dneska nebudou, protože jak se zdá, tak ono to je ještě pomalejší, než to bylo. Thank you.
Jakože někteří odpovídáte do 15 sekund, já nevím, jak je to možný. Thank you.
se fakt moc omlouvám. Já jsem si myslel, že už jsem to dobře nastavil a zase jsem to podělal. Asi 45 sekundová pauza tam je, takže na to reálně máte 15 sekund. Jo, tak ještě jednou se omlouvám za nevydařený to vůbec. Já už nevím, co s tím udělám. Dobře. Tak teďka už jsme možná za půlkou, protože fakt ten nervus maxillaris, nebo spíš nervus a trigeminus je to nejhorší, co vás může možná potkat. Jo, tohle přeskočíme. A ten šestý levový nerv neboli nervus abducens, co už jsme dělali v rámci té očnice, takže se vrhneme hnedka na sedmičku. A to je nervus facialis. Ten nervus facialis, ono z názvu napovídá, že tam bude nějaká spojitost s tváří a určitě tam je, protože právě nervus facialis je ten nejdůležitější hlavní nerv, co se týče inervace
a svalů, které se vyskytují v oblasti hlavy, protože inervuje všechny mimické svaly oblasti obličeje. První, co je takový trošku těžší na pochopení, jsou ty jádra hlavových nervů. On obsahuje hnedka několik. Jednak je to nucleus originis nervi facialis, a jedná se o branchiomotorický jádro, takže tam zase bude takový to typický kolénko. Jinak se jedná o nucleus originis dorsalis nervi facialis, což je z názvu napovídající dorsalis, znamená, že bude se jednat o parasympatické jádro. A též nazýváme nucleus salivarius superior. Už jsem dřív zmiňoval, že máme jakýsi nucleus salivarius superior a inferior. Názvy tyhle jádra mají podle toho, že inervují nebo mají nějakou souvislost s lidníma žlázama. Potom nucleus tractus solitari. Ten nucleus tractus solitari bude zmiňován v rámci tří nervů, a to sedmičky, devítky a desítky. A právě tady tyhle tři nervy jsou důležité, protože nám berou tu viscerosenzorickou informaci z toho jazyka. To znamená, že jsou to hlavně nervy, které nám berou chuť z toho jazyka jako takového. Takže si pamatujte, že sedmička, devítka a desítka má spojitost s chutí, a to právě díky tady tomu jádru, a to je nucleus tractus solitari. Tady máme kdyby spojení těch dvou jader, jinak nucleus originis nervi facialis, což je kdyby je branchiomotorický, a branchiomotorický neurony typicky vytváří tady to kolénko. A pak zde máme to parasympatický jádro, neboli nucleus originis dorsali nervi facialis, dohromady se spojí a vytvoří nám jeden nervus facialis. Teďka, vy jste se určitě učili v rámci spodiny dutiny lební i to, že asi jedno z nejhorších byl ten průběh canalis nervi facialis. A ten nervus facialis, jak on vystupuje z toho mozkového kmene, tak on se dostává právě do meatus acousticus internus. On se nazývá acousticus internus, protože bude mít hlavně potom spojitost se sluchem a zejména s jiným nervem, a to nervus vestibulocochlearis. Ale nervus facialis ho taky využívá. A to využívá hlavně jeho přední a horní kvadrant, jo? Tady toto je přední horní kvadrant. To si musíte pamatovat, musíte si pamatovat dokonce i to v rámci toho meatus acousticus internus, jak se tam ty jednotlivý útvary vyskytují a v kterém kvadrantu se nachází co. Jo? My zatím budeme řešit jenom ten přední horní kvadrant a budeme řešit areu nervi facialis, kam ten nervus facialis prostupuje. Potom je tady tenhle obrázek a tady to schémátko, a to je důležité znát, protože to nám ukazuje právě ten průběh toho nervus facialis. On, jak jsme říkali, postupuje přes ten porus acousticus, internus, tady to externus si nevšímejte, právě do něho vstupuje, pokračuje dál až do oblasti, kde se vyskytuje foramen petrosus major, to je tady tohle, tady to malinký. Tady se kdyby stáčí, jde rovnoběžně s osou té pyramidy, tady tohle osa pyramidy, takže jde rovnoběžně s ní. A potom, až se bude vyskytovat foramen stylomastoideum, což je někde tady v té oblasti, tak ona kdyby jde kolmo k němu a vystupuje z něj. Jo? Takže to jsou tři části, které jsou důležité v rámci canalis nervi facialis a v rámci toho, jak ten nervus jednotlivý jde. Teďka, ten nerv jako takový. Teďka zase se budeme všímat jenom toho, jaká to je modalita, nebo co ten nerv obsahuje. Kromě tady toho velkého červeného všude kolem, který směřuje právě k těm mimickým svalům a který inervuje právě somatomotoricky, se zde vyskytuje některý i tady ty tečkované útvary. Zatím si budeme všímat jenom tady tohodle a nikoliv tady toho dalšího. On zase trošku problém se v tom orientovat, ale pojedeme postupně, takže to půjde. Tady vidíte, jak kdyby trošku ten průběh, tady máme to, jak jde kolmo kose pyramidy, tady se stáčí a tady potom prostupuje přes ten foramen stylomastoideum a prostupuje do svých konečných větví. Jo, ale teda ten nervus jako takový obsahuje jednak visceromotoriku, jednak somatomotoriku, protože inervuje právě ty mimické svaly, a jednak se zde vyskytuje i ta viscerosenzorika, protože, jak už jsme zmiňovali, součástí toho nervu je i vlastně nukleus tractus solitari, a ten nucleus tractus solitari, určitě je dobrý si pamatovat, že on právě přebírá tu visceromotorickou inervaci, to znamená, že přebírá v rámci jazyka tu chuť,
A to zejména z nervu 7., 9. a 10. Takže tři nervy, které jsou spojené s tímhle jádrem a které jsou spojené s chutí. A první tedy nervy nebo větve, které budeme mít, budou právě větve, které vystupují z canalis a facialis, které vystupují v rámci průběhu toho nervu, teda ještě v oblasti té pyramidy jako takové. A zde se opět zase podíváme ten stejný obrázek, akorát se teďka podíváme blíž na ty tečky. Tak my jsme si řekli, že se zde vyskytuje nějaký nucleus originis a nervi facialis, což je to branchiomotorický jádro, který prostupuje dál. To si zatím všímat nebudeme. Ale řekli jsme si, že zde existuje i něco jako nucleus originalis dorsalis, nervi facialis, který jak kdyby prostupuje dál a dostává se až do oblasti tady tohohle nervu. A to je právě nervus petrosus major, jeden z těch hlavních nervů, když si představíte, že se tam vyskytuje nějaký otvor hiatus nervi petrosi majoris, kterým právě prostupuje tenhle nerv. Jako ono fakt, když teďka využijete, asi to je těžký, ale možná trochu zapáknout mírně nějaký znalostí, co se týče otvorů oblasti dutiny lební, tak se vám to jak kdyby víc spojí, protože najednou si uvědomíte, že tady tímhle otvorem prostupuje tenhle nerv, což jste určitě vynechali, když jste se učili v rámci páče, tam bylo vždycky napsané v závorce, který útvary tím prostupuje, já jsem to vždycky vynechával. Ale teďka právě, kdybyste se na to podívali a podívali se a našli si páči ten otvor, tak zjistíte, že ten nervus petrosus major tam je zmíněný. Takže on jim prostupuje. A to zatím, počkat, jo, tam já mám ještě ten průběh, ale ten vám ukážu potom. Ale ono je hlavně důležitý, že on postupuje dále a dostává se, nebo spojuje se s tou sympatickou částí toho nervu celkovýho a postupuje do toho ganglium pterygopalatínu, který jsme si už zmiňovali. Jo? Takže tady ještě by se vyskytoval, on to tady není vidět, ale processus pterygoideus, a on je, kdyby ten nerv, nervus petrosus major, jak se spojí s tím sympatickým nervem, což je nervus petrosus profundus, to zatím nemusíte vědět, ale prostě pokud se spojí s tím jednotlivým sympatikem, tak prostupuje teprve až tím canalis pterygoideus, který je právě v oblasti toho procesu pterygoideus a dostává se do ganglium pterygopalatínu. Tak to je, kdyby ta cesta toho parasympatiku z nucleus originis dorsalis nervi facialis vede právě přes tady tenhle nerv a vede do toho našeho ganglia pterygopalatínu. A když se pak podíváme, kdyby na slide, který jsme už tam měli, a máme tady to ganglium pterygopalatínum, tak my už jsme si říkali, jak ono potom prostupuje, že jde přes ten nervus zygomaticus, postupuje dále přes tu spojku mezi nervus zygomaticus a nervus lacrimalis a postupuje až do glanduly lacrimalis jako takový. Jo? Takže tady vidíte, jak kdyby tu cestu od toho jádra nucleus originis dorsalis nervi facialis, parasympatického jádra, který postupuje dál a dál přes nervus petrosus major do ganglium pterygopalatínum, tam se ten parasympatikus přepojí a postupuje dále až k oblasti glanduly lacrimalis. Tak, potom. Teďka jsme teda vyřešili ten nervus petrosus major a vyřešili jsme ten parasympatikus a vyřešili jsme už celkově parasympatickou a sympatickou inervaci, která prostupuje k glandule lacrimalis. Jo? Takže glandulu lacrimalis si můžeme škrtnout, protože už o ní prakticky v rámci té inervace víme všechno. Ale teďka je další věc. My jak jsme zmiňovali ten průběh nervus facialis, tak my jsme si řekli, nebo i canalis nervi facialis, tak my jsme si řekli, že on je kde nejdříve, a jak kdyby kolmo k té ose té pyramidy, tak on potom se jak kdyby stočí a jde rovnoběžně s osou té pyramidy. Tak kdyby ta druhá část. A v rámci z toho stočení se nám tady vytváří jakýsi kolénko v rámci toho nervu a to kolénko obsahuje v sobě jakýsi pseudounipulární neurony a obsahuje v sobě zase těla těch neuronů. A jakmile máme nějaký kolenko nebo máme nakupení nějakých těl neuronů, tak už je to zase ganglium. A protože je to v rámci toho kolenka, tak se to nazývá ganglion geniculi. Jo? A tady to kolenko, my jak jsme říkali, tady se nevyskytuje žádná somatosenzorika, ale vyskytuje se zde právě ta viscerosenzorika, protože tady máme ten nukleus a tractus solitarii. Máme tady to jádro, které je důležité za tu chuť. Takže tady to kolénko bude přebírat právě ty chuťový vlákna z toho jazyka, jo, a bude se dostávat do toho jádra. Takže to je další věc, co je důležité vědět. Potom, jak budeme postupovat dál,
tak ono ještě vydává jakýsi motorický vlákna, a to právě jakýsi nervus tapedius pro stejnomenný sval. A pak ještě ramus communicans complexu tympanico. Tam ještě bude víc takových plexů, které se skládají z několika nervů, ale právě plexus tympanicus je takový trošku složitější, ale pokud jste se učili už ucho a učili jste se promontorium, a vám potom ukážu, jak to vypadá, tak právě na tom promontorium se ten plexus tympanicus vyskytuje. On je kdyby složen ze 3 jednotek. Já tam potom mám obrázek na to. Teďka jsme se dostali teda k tomu parasympatické složce nervus facialis a dostali jsme se také k tomu, zatím ještě vidíte tady, že tady ještě putuje další jednotlivý parasympatikus, který zmíním až potom, jo? To je právě ten parasympatikus, který směřuje do chordy tympány a který je důležitý pro tu submandibulární a sublinguální žlázu. To jsme si tam trošku naznačovali, když jsme řešili ten nervus lingualis. Jo, nervus lingualis. On se spojuje totiž nervus lingualis a postupuje dál do toho ganglie, tam se připojí a postupuje do těch dvou žláz. Tak, ta chorda tympání je kdyby útvar, který právě vystupuje ze třetí části průběhu toho nervus facialis oblasti canalis nervi facialis. Tady kdyby máme tu třetí část toho nervu facialis a z ní vystupující ta chorda tympání. Ona se dostává do dutiny bubínkové, postupuje dál a dál. Tady vidíte, že je trošku naznačena, protože samozřejmě v oblasti té dutiny bubínkové ještě překrytá sliznicí. A prostupuje právě a spojuje se nám s tím nervus lingualis. Jo? Tady toto je pěkně vidět, ta chorda tympání, která právě zase má tu viscerosenzoriku, ona nám přináší ty informace z těch chuťových pohárků dál a dál až k tomu ganglion geniculi a dále do nucleus stratus solitarii. A pak zde máme tu visceromotoriku, protože jak už jsme říkali, ten parasympatikus nejenže směřuje do toho nervus petrosus major, ale on musí i směřovat do té submandibulární a sublinguální žlázy. Proto se taky to jádro, které se nazývá jinak nucleus originis dorsalis nervi facialis, nazývá taky nucleus salivarius superior, jo? Protože právě nám ovlivňuje tady ty dvě slinné žlázy, a to zejména sublinguální a submandibulární. No ta chorda tympani se spojuje právě s tím nervus lingualis, postupuje dál do ganglium submandibulare, my jsme se tady zmiňovali, že tady se vyskytují ty rami ganglionares jako napojení, přepojuje se na těle toho neuronu a postupuje k těm žlázám, který inervuje. Jo? Ještě tady je taková dobrá poznámka, jak jsem zmiňoval tu visceromotoriku, tedy jak kdyby příjem těch informací z těch chuťových pohárků, tak my jak kdyby ten jazyk rozdělíme do několika částí, kdyby první dvě třetiny a zadní třetinu. A právě ta chuť je brána v rámci toho nervus facialis z prvních dvou třetin toho jazyka. Jo? Takže chuťové pohárky z prvních dvou třetin jazyka. My už jsme tam řešili sice v rámci nervus trigeminus jakousi somatosenzoriku v rámci jazyka, tedy to pálení, ta bolest, ten dotyk, ale to zase byly první dvě třetiny. Jo? My teďka všechno máme první dvě třetiny. Takže první dvě třetiny jazyka máme vyřešený z hlediska somatosenzoriky a i z hlediska viscerosenzoriky. Tak a teďka poslední, my jsme teďka řešili tedy větve, které odstupují v rámci průběhu toho canalis nervi facialis, přičem bych zmínil hlavně dva nejdůležitější nervy, které si musíte pamatovat, a to je chorda tympání a to je nervus petrosus major. Oba dva nám právě vedou ten parasympatikus a jsou důležitý hlavně kvůli tomu, že nám právě se snaží nebo se spojují s některýma jinýma nervama, které už jsme zmínili a putují do těch jednotlivých žláz. Jakože ty další nervy jsou taky důležitý, ale tyhle jsou úplně top. Tak, pod foramen stylomastoideum se vyskytují už takový trošku jednodušší, protože tady už máme jenom tu branchiomotoriku, nebo jinak somatomotoriku, ale protože nervus facialis pochází z branchiomotorického, to znamená, že se vyvinul z těch žaberních oblouků, tak nám bude inervovat právě díky ramus digastricus
ten musculus digastricus, ale to venter posterior. Já úplně nevím, jak moc jste zběhlí tedy v těchto svalech, co se týče hlavy, ale ten musculus digastricus, on se dělí na dvě části, a to venter anterior a venter posterior. A právě venter posterior je inervován činností nervus facialis. A pak máme další, a to je motorická inervace. Pozor, motorická inervace, no, branchiomotorická inervace svalů, které se vyskytují v rámci ucha. Jo? Takže on nám inervuje tady ty nějaký svalíky, které se tam zde vyskytují. Někteří třeba lidi jsou schopni stříhat těma ušima a podobně, tak jsou schopni jak kdyby ovládat tady tyhle malinký svalíky, které tam jsou. Jo? Ale co je asi možná nejdůležitější, tak to je právě ta poslední jednotlivá část, která směřuje k těm jednotlivým mimickým svalům, ale ona ještě předtím, než prostupuje nebo než se dostává k těm mimickým svalům, tak on je tam jeden důležitý útvar, a to je glandula parotis, a ona se právě dostává přes tu glandulu parotis jako takovou a tam se dál dělí. Ona kdyby tu glandulu parotis rozděluje na dvě části. Jo? Ve glandule parotis se dál dělí a dělí se právě na ty jednotlivé mimické části. To vidíme tady. Těch mimických částí je celkem pět a zase jakože z hlediska logiky to dává smysl, ale zase je to o tom se to fakt jako naučit, tam není co řešit. Jinak je tam rámy temporales, které směřují k mimickým svalům, zejména kolem očí a zejména v oblasti čela. Rámus zygomaticus v oblasti ozygomaticum, rámy bucales v oblasti té tváře. A pak jsou tady dva, což je rámus kódy, který zejména směřuje, jestli si pamatujete, na musculus platysma, takový povrchový sval na krku. A rámus marginalis mandibule, on je marginalis, protože kdyby směřuje po kraji té jednotlivé mandibuly a inervuje nám třeba svaly, které nám dávají dolní koutek dolů a podobně. Jo? Takže kdyby ty svaly, které se vyskytují, no, to tady nejde na tom obrázku vidět, ale které se vyskytují pod tím dolním rtem. Tak, teďka. Teď máme za sebou nervus facialis, což je jak kdyby asi podle mě možná druhý nejhorší nerv. Takže už máme prakticky skoro všechno těžké za sebou a jdeme na nervus vestibulocochlearis. Tady tenhle nerv je hodně fajn se učit, pokud už máte třeba nějaké znalosti v rámci toho ucha, protože on jak kdyby se spojuje hlavně s tím uchem jako takovým. Ale budu se snažit to nějak vysvětlit. První věc, co je takový jenom záběh do histologie, je to, že to jednotlivé ucho, nebo spíš ten sluchový aparát jako takový, jestli si pamatujete, se skládá z nějakého hlemíždě. A součástí toho hlemíždě je takzvaný Cortyho orgán. Právě ten Cortyho orgán, tady vidíme to žlutý, to se snažíme hlavně dosáhnout. To jsou ty nervové vlákna, které nám potom budou vytvářet ten nervus vestibulocochlearis jako takový. Ale oni se kdyby napojují na tady tyhle vláskové malinký buňky. A tady ty vláskové buňky se právě nazývají vláskové, protože obsahují tady tyhle malinký vlásky, které se zanořují do toje membrány tektorii, prostě do nějaké membrány, která je na povrchu nad nima. A jak kdyby pohyb té membrány tektorii vede k podráždění těch vlásků a ta informace je vedena dál, jo? Ta informace se dostává, tohle teda celý ten hlemíž, se dostává právě do jednotlivých menších ganglí, které se tady vyskytují a postupuje, tady se jak kdyby přepojí a postupuje dál. Ale co je důležité, oproti jiným ganglím, které jsme měli v rámci těch hlavových nervů, když jsme měli tzv. Pseudounipolární neurony, tak tady tyhle ganglia jsou bipolární. To znamená, že když si představíte jak kdyby nervy, které máme, tak ty pseudounipolární, oni a jak kdyby mají takovou malinký napojení s tím tělem a potom ten samotný nerv, jo, který má jak kdyby aferentní a eferentní část. Naopak ty bipolární, oni mají, tady mají byli tělo, tady mají tu eferentní část, která přímo postupuje do toho těla toho neuronu a potom eferentní část, která z něho vystupuje. Pak, ještě teda, abychom si vysvětlili trošku i tu část vestibulární, teďka jsme měli tu část kochleární, tak ve vestibulární části, hlavně v tom utrikulu a sákulu a v těch ampulách, těch polokruhových kanálků, se vyskytuje něco podobného, jako je tenhle orgán. A ono je to založené na tom, že ty vláskové buňky se zde taky vyskytují, jsou trošku jiný, než jsme měli předtím. Oni se zanořují do jakési kupuly, něco jako jsme měli předtím tu membranu tektorii,
A na základě jak kdyby pohybu té kupuly, jak se ta hlava pohybuje, tak ona i ta kupula se pohybuje, tak oni jsou schopni jak kdyby dráždit tady tyhle vlásky a dráždění tyhle vlásků opět vede k aktivaci toho nervu. A tady, kromě tady toho škrtlýho, což je právě už zmiňovaný nervus facialis, tady máme pěkně vidět to kolenko a z něho vystupující, tohle by byl nejspíš ten nervus petrosus major, tak je důležité hlavně, že ten nerv jako takový vestibulo cochlearis se skládá teda ze dvou částí. A to jednak spars vestibularis a pars cochlearis. My jsme si tady už zmiňovali, jak kdyby ty jednotlivý ganglia jako takový, že na rozdíl od ostatních nervů, všechny ganglia, které jsou součástí nervů z vestibulo cochlearis, obsahují bipolární neurony. Neobsahují pseudonipolární, ono to nevidíte jen na tom obrázku. Že normálně jsme měli vždycky takovouhle čárku a z něho vystupující nerv. Tady máme jenom kolečko a z něho vystupující a do něho vystupující nerv jako takový. Tak, začneme pars cochlearis. Ten pars cochlearis je zvýrazen červeně a právě tady ty ganglia, které jsme tam měli, jsou ganglia spirále cochlé, protože, já nevím, pokud jste ještě nedělali to ucho, tak to, určitě to bude zmíněný v rámci ucha. Zatím to asi, pokud jste ho nedělali, tak to asi řešit nemusíte. Ale jenom si uvědomte, že z toho kortího orgánu jde ta informace nejprve do těch ganglion spirále cochlé a až potom se dostává do toho nucleus cochlearis ventralis a nucleus cochlearis dorsalis. To jsou teda ty dvě jádra, které už jsem zmiňoval v rámci řezu toho míchou. Jo? To jsou pak tady tyhle dvě jádra, nebo tady je zmíněno jenom jedno jádro, ale právě tady tyhle nucleus cochlearis nám potom vytváří ten lemniskový systém a to lemniscus lateralis neboli acousticus. Tak kdyby to, jak ty jednotlivé nervové vlákna jdou, přikříží tu střední rovinu a formují nám ten lemniscus. Tohle ještě je on. Pak teda máme tu pars vestibularis, ta zase opět vychází z toho vestibulárního aparátu a ta už je trošku složitější v rámci toho, že ten nerv jako takový se dělí do několika částí. Jo? Zase tady máme nějaký ganglion, tady jsme měli ganglion spirále cochlé, tady naopak máme ganglion vestibulí. To ganglion vestibulí to směřuje do vestibulárních jednotlivých jader, který samozřejmě mají svoje eponyma. Nejdůležitější jsem zmiňoval, že je to Deltersovo, ty další možná dobrý vědět, ale je to informace navíc. A co je ale v téhle chvíli důležité, je, jo, potom samozřejmě ono dochází k tomu, že z těch vestibulárních jader postupuje jakýsi tractus vestibulo cerebellaris a jednak ještě potom tractus vestibulo spinalis, který nám potom inervuje ty jednotlivý motorický jádra. Jo, tady to vidíme pěkně. Ale právě důležitý je vztah jednotlivých těchto nervů nebo částí nervus vestibulo cochlearis a porus acousticus internus. My jsme ten porus acousticus internus už zmiňovali v rámci té arie nervi facialis nebo toho lícního nervu, který právě vystupoval z přední a horní části. A teďka budeme jak kdyby řešit i další jednotlivé části v rámci toho otvoru. Tak první je nervus utriculo ampullaris. On se nazývá podle toho, že bere informaci jednak z ampul, ale to pouze ampuly přední a laterální. Jak kdyby, když si představíme ty polokruhové kanálky, tak oni mají jakousi ampulu, kde se vyskytuje takový ten útvar, který jsem vám ukazoval, ta hlavní senzorická část. A pak mají takový koneční části, které nejsou rozšířený a které pouze vedou tu endolymfu. Jo? Tady prostě nic není. V těch ampulách se vyskytuje ta senzorická část a proto z nich vystupují ty nervy. A právě ten nervus utriculo ampullaris nám vede tu informaci z utriculu. Tady máme utriculus a tady máme sacculus. Takže z utriculu a ze dvou těch ampul polokruhových kanálků. A to z předního a toho laterálního. Postupují dál, tady vidíte, že postupují dál a dostávají se přes meatus acousticus internus a to zejména přes horní a zadní kvadrant, protože horní a přední kvadrant už byl area nervi facialis, tak tady tohle bude area vestibularis superior. Zase z názvu napovídá, že tam bude se vyskytovat i nějaká si area vestibularis inferior, ale ta bude vést jiný nerv, jo? Pak máme nervus ampullaris posterior, který nám naopak vede informaci z toho posledního polokruhového kanálku a to je ten zadní, který zase vystupuje, ale z něčeho jiného. Není to ten area vestibularis inferior, ale je to foramen singular, takový malinký otvůrek, který se vyskytuje kdyby bokem u toho
meatus acousticus internus. Pak je nervus sacularis, který vede pouze informaci ze sakula a ten prostupuje právě přes area vestibularis inferior. A poslední je ještě, nebo já ho tady nemám zmíněný, ale by byl právě ty jednotlivý nervíky, které jdou z ganglion spirale cochlé, nebo které jdou jak kdyby z toho hlemíždě. A ona kdyby trošku náznakem jde vidět, že tady nějaký ten hlemíšť je. Jo? Takže jak kdyby ze spodního a předního kvadrantu je vede nerv, jak kdyby pár z cochlearis, nervy vestibularis, nervy vestibul cochlearis a postupuje dál do toho mozkového kmene. Tak, další, nervus glosopharyngeus. Zase, pokud se podíváme na ten název a snažíme se ho trošku nějak rozebrat, tak tam bude něco s jazykem a bude tam něco s faryngsem, jo? Takže to bude jeho hlavní funkce. A ten nervus jako takový je součástí jádra, a to zejména jeho jakási somatomotorická část, nebo jinak branchiomotorická část, takzvaného nucleus ambiguus. My ten nucleus ambiguus už jsme zmiňovali, on je to takový jádro, který má tvar tolkovýho účka a je to jak kdyby první branchiomotorický jádro, když půjdeme ze spodu, který se skládá ale ze tří částí. A každá ta část je součástí jiného nervu, jo? Ne jak kdyby 9, 10 a 11, ono to jde pěkně po sobě, protože je to dobrý na zapamatování. A kromě toho, že se zde vyskytuje právě ta branchiomotorika, se zde vyskytuje i viscermotorika, a to zejména nucleus originis dorsalis nervi glosopharyngei. My jsme řešili, že máme nějaký nucleus salivarius superior, což byl nucleus originis dorsalis nervi facialis, což byl ten právě nucleus salivarius superior, který nám inervoval, nebo ten nervus facialis, jestli si vzpomenete, tak on nám vedl tu parasympatickou inervaci do podjazykové a podčelistní žlázy. A tenhle naopak nám bude vést tu parasympatickou inervaci do glanduly parotis. To je jediná žláza, slina, která už nám tam chybí. Jako velká slina žláza, která nám tam chybí. Jo? My jsme tu glandulu parotis už trošku zmiňovali, pokud si vzpomenete v rámci nervus maxillaris a to i v rámci nervus auriculotemporalis, jak tam bylo takový to očko, tak tam bylo trochu napojení na tu glandulu parotis. Ale pamatujte si, že ten nerv se skládá hlavně z těchto dvou částí, těchto dvou jader. Pak je tam teda samozřejmě motorika. Pak je tam ještě nějaká senzorika, a to zejména viscerosenzorika, a to je nucleus tractus solitari, který už byl zmiňován v rámci toho sedmého hlavového nervu a který nám vede tu visceromotorickou inervaci nebo tu jak kdyby informaci z těch chuťových pohárků. A to zejména jak kdyby z té dorzální třetiny, z té poslední třetiny toho jazyka, která nám tam zbývá. Protože první dvě třetiny, ty přední, nám bral nervus facialis. Jo, tady jde trochu naznačený nucleus tractus solitaris a jak tam jde ta jednotlivá informace. A poslední jednotlivý jádro je tam nucleus tractus spinalis nervi trigeminii a to už jsme trošku taky zmínili a to je právě jádro, které nám vede a somatosenzoriku. Takže tady tohle jádro, nebo tenhle nerv se skládá celkem z čtyř jader, přičemž máme tady jednak branchiomotoriku, jinak somatomotoriku jako takovou, máme tady visceromotoriku, ale máme tady i jakousi viscerosenzoriku v rámci těch chuťových pohárků, ale i somatosenzoriku. Takže máme tady celkem čtyři modality v rámci jednoho nervu. Jako on je složitější na představu, protože obsahuje víc modelit a víc jednotlivých jader, ale je lehčí v rámci toho, že není tak těžký na větvení a podobně jako třeba byl ten trigeminus nebo jak byl ten facialis. Prostupuje skrz foramen oculare, přes foramen oculare prostupuje víc nervů, ale pro něj typický a i pro nervus vagus je tady tohle, že předtím, než vstoupí do toho foramenu jugulare, má jedno ganglion a potom, jak vystoupí z toho foramenu jugulare, tak má další ganglion. Jo? Takže tady tenhle nerv vytváří jakési dvě ganglia. To stejný má i nervus vagus, který vidíte tady. Jo? Tak, tady když se podíváme, tak jak už jsem zmiňoval, to tečkovaný je právě ta visceromotorika, která směřuje k té glandule parotis. Zmíníme si tu cestu za chvilku. Pak tady máme tu jakousi somatomotoriku neboli branchiomotoriku, která směřuje k některým svalům. A pak tady máme tu somatosenzoriku
ale taky viscerosenzoriku směřující z toho kořene toho jazyka, to je zadní třetiny jazyka. Tak, tady, jak jsme měli cestu parasympatiku do té ganglium pterygopalatinum a směřující ke glandule lacrimalis, tak tady máme opět cestu parasympatiku a to ke glandula parotis. My jsme si řekli, že to jádro, které se zde vyskytuje, bude právě ten nucleus salivarius inferior a to bude to jádro, které nám bude vlastně tvořit ten parasympatikus, nebo jednotlivé axony budou vést ten parasympatikus do té glanduly parotis. A ono to jak kdyby prostupuje dál a prostupuje to přes útvar, který jsme si už trošku naznačili v rámci nervus facialis, a to je plexus tympanicus. My jsme si řekli, že ten plexus tympanicus se skládá celkem tří částí. Prostě představte si to jako jakási sněť několika nervů nebo prostě několika nervových pletení, která se vyskytují na tom promontoriu v rámci té dutiny bubínkové a ze které potom vychází ten jednotlivý parasympatikus, a to zejména nervus petrosus minor. My jsme měli nervus petrosus major, teďka máme minor, který se dostává potom do toho ganglia oticum. A tady tenhle trošku řízlej nervus jsme měli, to je právě ten náš nervus mandibularis a z něho vystupující nervus auriculotemporalis. A tady, jestli si pamatujete, byly i nějaký spojky s tou glandula parotis, takže toto je úplná cesta od toho jádra parasympatického přes ten plexus tympanicus, přes nervus petrosus minor, přes ganglium oticum, až do jak kdyby nervus trigeminus a to hlavně do nervus mandibularis a do glanduly parotis. Jo? Tady trošku složitěji, trošku na představu, že ten nervus tympanicus, který je na začátku toho a vystupuje právě z toho nervus glossopharyngeus, tak on prostupuje přes takový malinký otvůrek, canaliculus tympanicus, tam jak kdyby se dostává, pak postupuje do té dutiny bubínkové, tady tohle obrázek, který je asi trošku dobrý vidět, namalovat, pokud se potom budete učit ucho, a právě tady tahle sněť těch neuronů, která se vyskytuje, nebo nervů, která se vyskytuje na tom promontorium, to je ten náš plexus tympanicus, a ten se skládá právě z několika částí. Jednak z toho nervus tympanicus, který teďka zmiňuji, pak v rámci nervus faciali jsme zmínili, že tam vyskytuje takový malý napojení, což pokud zapomenete, to úplně nevadí, protože ten nervus facialis jako takový tam zase nemá úplně nějakou zásadní roli, ale zásadní roli tam má nervus tympanicus kvůli tomu parasympatiku a nervy karotikotympanicí zatím asi vědět nemusíte, ale právě tady tyhle nervy dostávají do toho plexus tympanicus a plexus tympanicus, ten sympatikus jako takový. Jo? Takže nervus tympanicus tam dostává parasympatikus a nervy karotikotympanicí tam dostávají sympatikus. Pak vystupuje přes hiatus canali nervi petrosi minoris, tady jsme měli ten majoris, kterým vystupoval stejnomenný nerv, a dostávají se přes synchondrózu sfenopetrózu a dostávají se dál až k oblasti tomu ganglia oticum. Jo? Tady jde vidět, jak je dobrý mít ty znalosti z té lebky, jak je dobrý vidět aspoň přibližně ty jednotlivé otvory a ty jednotlivé synchondrózy a podobně. Jo? A tady jsme v rámci toho ganglia oticum, kdy, jak už jsem zmiňoval, součástí nervu trigeminus bývá právě ten nervus auriculotemporalis a jím právě ten parasympatikus prostupuje až do oblasti té glanduly parotis. A tím pádem jsme jak kdyby řekli si o tom nejtěžším v rámci tohle nervu a to je právě ta parasympatická složka a jak postupuje do té příušní žlázy. Ale my teďka máme ještě další útvary. Jak jsem teda řekl, že se tam vyskytuje ta branchiomotorika, vyskytuje se tam ta somatosenzorika a viscerosenzorika, tak tu si teďka musíme popsat. Jednak ta viscerosenzorika právě vede z těch chuťových pohárků, z té zadní třetiny toho jazyka, ale jednak se zde vyskytuje ještě jedna viscerosenzorika, a to je takzvaný ramosinus karoticí, nebo ramosinus karoticí, a to jsou právě jakési útvary, které se vyskytují, když si představíte karotidu jako takovou krkavici, tak ona se vám dělí na externu a internu. To je právě tady tahle spodní oblast, to je to dělení. A v rámci tohohle dělení se právě vyskytují určitý útvary, a to je sinus caroticus a glomus caroticum. Ty útvary teďka je dobrý vědět, že tam jsou,
tu funkci úplně řešit nemusíte, to budete řešit spíš až na fyziologii, ale ono jde o to, že ten sinus koroticus, ono se to jedná o jakési receptory, které reagují jednak na tlak, to je právě ten sinus koroticus, a jednak reagují i na parciální tlak nebo množství kyslíku a oxidu uhličitého, které se vyskytuje v krvi. Jo? A to právě tedy díky těmhle dvou nervům, nebo díky tady těmhle dvou útvarům, a potom to dál vede přes ten nervus glosopharyngeus, to umožňuje ten mozkový kmen vnímat a na základě toho je schopný nějak reagovat. Pokud je třeba nižší tlak, tak sinus karotikus na to reaguje, jde to tady přes ten nerv a mozkový kmen jako takový reaguje na to tím, že zvýší tepovou frekvenci skrz sympatikus a tím pádem se snaží navýšit ten tlak jako takový. Jo? Naopak, když je nižší množství kyslíku v krvi a vyšší množství oxidu uhličitého v krvi, tak to zase jde přes tady tenhle nerv. A za systém se snaží na to reagovat tak, že třeba zvýší hloubku dýchání nebo zvýší frekvenci dýchání, snaží se ten oxid určitý vydýchat a naopak zvýšit množství toho kyslíku. A tady potom takový koncový, nejdůležitější jsou právě ty rámy lingvales, které vedou tu chuť z té poslední třetiny toho jazyka. A poměrně důležitý ještě rámy faryngeí, které jsou součástí plexus faryngeus společně s nervus vagus. A plexus faryngeus vám bude inervovat všechny svaly faryngu a všechny svaly měkkého patra. Jo? Kromě toho jednoho, který jsme si už zmiňovali v rámci motorických částí nervus trigeminus, a to je musculus tensor veli palatini. To je jediný sval v rámci měkkého patra, který inervovat nebude. Jo? To je zrovna on, to je přesně ten slide, kde jsme zmiňovali v rámci motorické části nervus trigeminus. Teďka máme tady ten obrázek, kdy prakticky my už jsme si řekli o jakési viscerosenzorické inervaci toho jazyka, což je právě tady ta chuť, tady ta senzorická, ono to je viscerosenzorická, jinak řečeno senzorická by normálně byla pouze nucleus cochlearis a nucleus vestibularis. Takže jak kdyby ta chuť z těch prvních dvou třetin jazyka je vedena přes nervus facialis, chuť ze zadní třetiny jazyka je vedena přes nervus glosopharyngeus, a jak kdyby ještě vzadu se tam vyskytují určité útvary, taky se tam vyskytují chuťové buňky, jak kdyby za kořenem jazyka, a to vede nervus vagus, který ještě řeknu. Ale ono, jak kdyby srovnáte tu senzorickou inervaci, nebo senzitivní jako takovou somatosenzitivní, s tou viscerosenzitivní, tak vy jak kdyby vidíte tady ten rozdíl v tom, že jak kdyby ta zadní třetina jazyka je inervovaná prostřednictvím nervus glosopharyngeus, tam není rozdíl, ale ty přední dvě třetiny jazyka, tam je určitý rozdíl mezi tím, která část nebo jaký nerv inervuje právě ty chuťové pohárky a jaký nerv inervuje ty jak kdyby pocity toho tlaku, bolesti a podobně. Jo? Takže sedmý hlavový nerv nebo nervus facialis bere chuť, naopak nervus trigeminus vám bere ty ostatní počitky. A pak motorická inervace, to zmiňuji až v rámci posledního nervu, to bere jeden jediný nerv a hypoglosus, už jsem trochu unavený. Tady trošku takové histologické okénko. A my v rámci toho jazyka máme celou řadu jednotlivých papil, který trošku aspoň budete muset vidět taky, a i na anatomii. A jedni z těch papil jsou právě papile circumvallate a ono se usuzuje, že právě papile circumvallate jsou ty nejdůležitější, co se týče chuťových pohárků. Ty chuťové pohárky by se vyskytovaly tady všude na bocích těch jednotlivých papil. A kdyby toto je ta papila řízlá, jo? Prostě ta papila má kruhovitý tvar, takový tvar houby, a my jsme ho prostě řízli a udělali jsme z toho histologický obrázek. A právě tady tyhle papily se považují za, nebo boky těch jednotlivých papil za nejdůležitější, co se týče té chuti. Tak, nervus vagus. Nervus vagus je nejdůležitější v tom, že je to asi jediný hlavový nerv, který budete potřebovat i do budoucna a asi jediný nerv, který si budete pamatovat, třeba v druháku, třetíku a podobně. A ono jde o to, že ten nervus vagus, teda kromě toho, že opět se zde vyskytuje nějaká branchiomotorika přes nucleus ambiguus, a vyskytuje se zde právě tady tohle jádro. A to je nucleus originis dorsalis nervi vagi.
Parasympatické jádro, které nám vede parasympatikus prakticky do všech orgánů těla. Proto je tak důležitý ten nervus vagus. Jo? On se jmenuje bloudivý kvůli tomu, že on kdyby prostupuje z oblasti toho mozkového kmene do oblasti krku, do oblasti hrudníku, do oblasti břicha a prakticky ke všem orgánům, které se tam vyskytují, má nějakou spojku, které teda jsou parasympaticky inervovány. A tady ho vidíme na kdyby spojení těch dvou jader. Přičemž ještě teda obsahuje, to jsem zmiňoval v rámci toho obrázku s tím jazykem, nucleus tractus solitarii a právě ten nucleus tractus solitarii, jak jsem zmiňoval, že je spojený s chutí, tak nám bere chuť jak kdyby z oblastí ještě za jazykem. Jo? No, ještě se tam vyskytuje nějaká somatosenzorika, to si pak ještě ukážeme na tom obrázku další. Tady je hezky vidět, že podobně jako byl ten nervus glossopharyngeus, tak i nervus vagus prostupuje přes foramen jugulare a opět vytváří dvě ganglia. A předtím, než vstoupí, tak se jedná o ganglion superius a potom, co vystoupí, se jedná o ganglion inferius. Přičemž zase součástí těch ganglí jsou těla pseudonipulárních neuronů, které pak dále vedou tu informaci do oblasti toho mozkového kmene. Tak, tady jak kdyby horní část toho nervu. Jako ten nerv, on vypadá strašně složitě, co se týče toho, jak on jde, ale přijde mi docela jednoduchý v rámci toho, že většina těch nervů se nazývá, nebo těch jednotlivých větví se nazývá podle těch orgánů, které inervují. A když si fakt jako trošku napojíte, jaký orgány jsou inervovaný parasympatikem, tak všechno vám bere nervus vagus, jo. Kromě teda těch glandulí, co jsme řešili teďka a podobně, tak tady to zase tak složitý není a všechno bere jeden nerv. A my teda zase můžeme rozlišit kdyby několik částí v rámci toho nervu. Jednou máme větve, které vystupují na hlavě, větve, které vystupují v oblasti krku, větve, které vystupují v oblasti a hrudníku a větve, které vystupují v oblasti břicha. On se prostě táhne z toho mozkového kmene přes ten krk, přes ten hrudník až do oblasti toho břicha a tam právě inervuje ty jednotlivý orgány. Ty ganglie jako taková, co obsahují pseudonipulární neurony, my už jsme si zmiňovali ty pseudonipulární neurony v rámci té míchy jako takové, ono většina těch pseudonipulárních neuronů, všechny pseudonipulární neurony většinou vedou právě tu informaci senzorickou, senzitivní jako takovou. To znamená, že v rámci toho obrázku je to ta modrá, takže se zde nebudou vyskytovat nebo nebudou se zde připojovat žádný tady tyhle parasympatický vlákna ani tady ty motorický vlákna jako takový. Ty tím gangliem jenom prochází, jo? Ono jde o to, že my to ganglium můžeme rozlišit na horní a spodní. Asi nemusíte úplně vědět, že z toho vrchního vychází tady tyhle dva nervy a z toho spodního tam tyhle nervy, ale je dobrý určitě vidět, že ty dvě ganglie se tam vyskytují. A kterou jak kdyby informaci nebo proč se tam ty ganglie vyskytují, jo, co je formuje. A první je ramus meningeus a tím jsme skoro už ukončili inervaci plen v rámci mozku. A pak je ramus auricularis a tím jsme ukončili už inervaci, co se týče ucha. Jo? Tady potom vidíme, jak kdyby inervaci toho ucha. Se tam vyskytuje jednak ramus auricularis, z toho nervus vagus, a jednak auriculotemporalis, a to byla ta třetí větev nervus trigeminus, a to zejména teda třetí větev nervus mandibularis a z něho vystupující nervus auriculotemporalis. Jo? Takže ta nám inervuje jak kdyby tu horní část ucha, naopak ramus auricularis z nervus vagus nám inervuje tu střední část oblasti toho meatus acousticus externus. My jsme zmiňovali i jak kdyby větévku k uchu v rámci nervus facialis, ale ten nervus facialis nám inervuje motoricky ty svaly, které jsou součástí ucha. Naopak tady tyhle další nervy nám spíš jenom inervují somatosenzoricky to ucho jako takový. Potom tady ta zelená a červená, to zatím neřešte, to není součást hlavových nervů, to je potom součástí plexus cervicalis jako takovýho a potom další nervů, které vystupují z té míchy. Jo, ale není to součást hlavových nervů. Tak vidíte, že takový malý útvar, jako je ucho a tak složitá inervace v rámci jenom somatosenzoriky. Tady tohle je obrázek trošku mázlý, ale pěkně ukazuje právě tu inervaci těch mening,
těma různýma nervama. My jsme zmiňovali rámy meningí, právě tady jsou čtyři barvy, takže nejspíš v rámci čtyř nervů, ale když fakt jako půjdete postupně a půjdete podle těch nervů, které jsme říkali, tak ten nervus ophthalmicus jako takový bere hlavně tady tuhle zadní část. Ona kdyby, když si představíte ten nervus ophthalmicus, tak on prostupuje do té očnice, jo, ale jako je nelogický, proč najednou ten ramus meningeus prostupuje takhle. On totiž ten ramus meningeus tak trochu stáčí a jde do oblasti tentoria a to inervuje. Když si představíte, to zatím asi nevíte, co je moc tentorium, ale když si představíte ten mozek, jako takový celý mozek, tak on je oddělen takovýma blánama. A právě to tentorium je taková blána, která nám odděluje části mozku. Jo? Proto jak kdyby není na spodině, není to tady ta modrá, ale je na tom tentoriu. A tam právě postupuje ten ramus meningeus z nervus ophthalmicus. Pak máme ještě z nervus maxillaris určitou část, z nervus mandibularis určitou část a nervus vagus a nervus hypoglossus, který nám berou hlavně tu zadní část dutiny lební. Jo? Tady tenhle obrázek je takový, že podle mě by se na to dobře dalo naučit ty jednotlivý rámy meningí. Tyho tady jde možná vidět trochu mázle, jak ten ramus meningeus postupuje do toho tentoria. Tak, teďka, poslední ještě v rámci nervus vagus, už budeme mít jednotlivý větve. A ty jednotlivý větve, my už jsme si na krku teda zmiňovali, že se zde vyskytuje nějaký plexus pharyngeus a jeho součástí bývá hlavně nervus glosopharyngeus, ale i právě rámy faryngeí směřující z nervus vagus. No, když se učíte tady tyhle jednotlivé svaly, které tam jsou v rámci měkkého patra nebo i v rámci toho faringu, tak tam máte vždycky zmíněný, že jsou inervovaný plexus pharyngeus. Ono se pořádně neví, jestli to je plexus pharyngeus, nebo jestli to je spíš ta modalita z toho nervus glosopharyngeus, anebo jestli to je ta modalita z toho vágu. Jo? Protože oni jednak mají společné jádro a je trošku těžší se v tom orientovat. A jednak ty jednotlivé nervy se spojují a vytváří ten plexus, který potom inervuje všechny ty svaly. Takže akorát dobrý vědět, že ta somatomotorika tam je vedena jednak z nervus vagus a jednak tam je vedena z nervus glosopharyngeus, vytváří jakousi pleteň a ta pleteň potom inervuje jednotlivý svalíky, které tam jsou. Potom postupujeme dál. Tady jsou dva velmi důležitý nervy a to je nervus laryngeus superior a nervus laryngeus recurrens. Tady s těmahle nervama se budete setkávat dost často ještě potom i v rámci kliniky, v rámci chirurgie a podobně, protože hlavně s tím nervus laryngeus recurrens, protože ten většinou bývá poškozen a pokud poškodíte nervus laryngeus recurrens, tak přijdete o hlas, jo? Nebo jako chrapkíte a není to moc dobrý. A já vám řeknu chvilku proč. Ono ještě, aby jsme si úplně udělali ucelený obrázek, tak je důležitý si připomenout, že se zde vyskytuje určitá spojka. Ten nervus vagus postupuje dál a dál, ale tady se vyskytuje určitá spojka s dalším nervem. Jo? Zatím neřešte, jaký to je, ale vyskytuje se zde určitá spojka. On postupuje dál, ta spojka nám právě vede tu somatomotoriku u toho nervus laryngeus recurrens. Nevím, jestli jste, určitě jste měli dýchačku. No, když jsme měli dýchačku, tak jsme řešili, nebo jste řešili jakýsi svaly hrtanu jako takový, jakože ta funkce byla trochu složitější na pochopení, ale právě ten nervus laryngeus recurrens vám inervuje všechny svaly toho hrtanu až na jednu výjimku a to je tady tenhle svalík, ten svalík, který postupuje z to je prstencová chrupavka do chrupavky štítné, jo? Proto je to musculus cricothyroideus. To je tenhle malý sval. Ještě, aby to bylo složitější, tak ten nervus laryngeus superior, on než se dostává, jak kdyby dovnitř, do toho hrtanu, tak on se dělí na dvě části. To je na jakýsi ramus externus a ramus internus. Ten externus tam přesně inervuje tady tenhle malý svalík. Jediný sval, který je inervován činností nervus vagus, jinak jsou ostatní svaly inervované činností nervus accessorius. Jo? Takže jediný sval, který to inervuje. To je právě, když jsme si zmiňovali, že součástí toho nervus ambiguus je jednak devítka, jednak desítka a jednak jedenáctka. Proto tady ta
tečka, to je právě ta motorika, která vychází z té jedenáctky, což je ten accessorius, spojuje se s tím nervus vagus a bere nám tu informaci přes ten recurrence dovnitř do hrtanu. Jo, tady je to trochu spojený, nebo připomenutý. A právě ten nervus laryngeus superior, a to zejména ramus internus, společně s nervus laryngeus recurrence, protože je zpětný, on jak kdyby se nejprve dostává skoro do hrudníku a pak se obtáčí kolem aorty nebo obtáčí se kolem artérky a postupuje dál do té štítné žlázy, kde vytváří jakousi anastomózu, jakési spojení s tím nervus laryngeus superior, jmenuje se to galenová anastomóza, není asi důležitý úplně znát, ale oba dva dohromady, teda kromě toho, že nervus laryngeus recurrens nám inervuje všechny ty svory, které tady jsou, tak nám inervují i somatosenzoricky, jak kdyby ten hrta. Jo? Tady ještě, jak máme ten nervus laryngeus superior, tak můžeme vidět jakousi, když na to hodíme potom sliznici, tak jakousi pliku potom, jak ten nervus tam putuje. Jo? A to je právě ta plika nervi laryngei superioris. Vy jste se učili už když jste se učili ten hrtan. A ještě v rámci toho krku nám vydává dvě větve, a to ramus cardiacus cervicalis superior a ramus cardiacus cervicalis inferior. Je to cardiacus, protože vlastně putují směrem k tomu srdci, cervicalis, protože vystupují na krku, a superior inferior, protože máme horní a spodní. Tady ten společně potom ještě s hrudním, což je ramus cardiacus thoracicus, jsou důležité, protože vytváří jakýsi plexus cardiacus, jakousi pleť kolem, nebo jakýsi plexus kolem toho srdce a jak kdyby parasympaticky inervují nám to srdce, jo? Proto většinou potom fyziologicky, když se budete učit nějakou inervaci srdce, tak právě ten nervus vagus nám přivádí ten parasympatikus a právě díky nervus vagus se nám je schopni snížit tu tepovou frekvenci. Jo? Proto je to tak důležitý nerv, protože putuje právě k těm jednotlivým orgánům a umožňuje jim tu parasympatickou část toho orgánu jako takovou. Jo? Z hrudníku tady jsme už zmiňovali ten ramus cardiacus thoracicus. Zase rámus, prostě nějaká větev, která směřuje k srdci, ale protože nevystupuje na krku, ale už vystupuje v hrudníku, tak je to thoracicus. Pak jsou tady dvě, a to je jakýsi plexus pulmonalis, to prostě postupuje dál podle jednotlivých bronchů a inervuje ty bronchy jako takový, ale pak tady máme ještě plexus esophagus. A ten je možná důležitý v rámci toho, jak ten jednotlivý nerv jde. Já se tam teda nikdy moc nezmiňoval tu topografii nebo to, kudy ten nerv prochází. Ale tady je to trošku důležité a vztah nervus vagus a vztah esofágu. My když si představíme, když budete preparovat potom, jestli budete preparovat jak kdyby hlavní artérky, které se vyskytují v oblasti krku, tak to bude arteria carotis, arteria regularis a právě mezi nima se bude vyskytovat i nervík a to je ten nervus vagus. Jo? To je jak kdyby taková trojice, kterou si fakt musíte pamatovat. Jo? A oni postupují dál a je důležité jakýsi rozdíl mezi tím, kudy jde ten pravý a kudy jde ten levý nervus vagus. Ten pravý vám jde přes arteria subclavia dextra, naopak ten levý vám jde přes arcus aorte. To je jak kdyby první zásadní rozdíl mezi nima. Potom ten pravý jak kdyby postupuje směrem dozadu za esophagus, naopak ten levý postupuje dopředu před esophagus. A tohle je poměrně zajímavost, protože když si představíme vývojově, embryologicky, tak normálně ty nervy jako takový by byly vedle sebe a byly by jak kdyby z boku toho esofágu. Ale protože, jo, tady to je ještě hezky vidět, jak kdyby, že ten první nebo ten levý se vyskytuje vepředu, naopak ten pravý se vyskytuje vzadu. Ale protože v rámci vývoje té trubice, trávicí trubice, dochází k rotaci jak kdyby tímhle směrem. Takže pokud si představíme, že tady by šel jeden vagus, tady by šel druhý vagus, tak pokud jak kdyby při vývoji žaludku trávicí trubice rotuje tímhle směrem, tak zároveň rotují i ty vágy. Takže ta levá část se dostává dopředu, naopak ta pravá část se dostává dozadu. Jo? To je kdyby taková zajímavost.
A potom už poslední, už se dostáváme do břicha a tam vydává jednak jakési větívky k játrům, vydává větívky ke střevům, to je hodně důležitý, protože parasympatikus zvyšuje motilitu střev a snižuje tonus sfinkteru, to znamená, že díky právě parasympatikus jsme schopni trávit. A pak se zde vyskytují ještě napojení, tady to není zmíněný, ale ještě by se zde vyskytoval napojení na ledviny a tady ještě zmiňovaný napojení na žaludek. Jo, takže jak postupně ten nerozvágu zde, tak on se dostává prakticky ke všem orgánům a k ním jednak přivádí ten parasympatikus a jednak, co je důležitý, odvádí tu senzorickou část. Co ještě možná důležité, je taky si všimnout toho, že, jak jsem zmiňoval na začátku, rozdíl mezi sympatikem a parasympatikem je to, že ten parasympatikus má ty ganglia vždycky u toho orgánu, který inervuje. Takže všechny vláka, které jsme měli, byly vždycky preganglioví. A tady jde vidět, že tady tyhle tečky, to jsou právě ty malinký ganglia, u kterých se ten parasympatikus připojí a pak se teprve dostává k tomu orgánu. Jo? Tady u toho střeva to jde taky vidět. Tak, předposlední nerv, nervus accessorius. Nervus accessorius je poslední nerv v rámci nucleus ambiguus, jak kdyby jeho nejkaudálnější část, když jsme už uzavřeli tenhle nerv. A i když je to typický branchiomotorický jádro, tak nevytváří to kolenko na řezu, jo? To jsem zmiňoval minule, že to kolenko tam není. A on je typický, už jsem ho trošku zmiňoval u nervus vagus, že on se jak kdyby s tím nervus vagus spojuje a slouží tam k inervaci, nebo spíš k tomu, že vede tu motoriku, tu branchial motoriku přes ten nervus laryngeus recurrens až do toho hrtanu. Ale ono ještě důležitý ještě předtím si říct, že on má jak kdyby takový dvě spojky. A to je jednak rámy spinales, který vedou tu motoriku z alfa motoneuronů míchy, a to z 4 až 5 segmentů, to je takový trošku variabilnější, a pak právě vede tu informaci z toho ambigu. Jo? A z toho ambigu, když se potom podíváte, tak vede ta informace dál, spojuje se s tím vágem a vede přes nervus laryngeus recurrens do hrtanu. Naopak z těch jednotlivých cervikálních částí, z těch alfamotoneuronů, postupuje dál a inervuje nám dva svaly, a to musculus sternocleidomastoideus a musculus trapezius. Takže nervus accessorius je důležitý hlavně z hlediska motoriky, jednak branchiomotoriky, protože tady máme nucleus ambiguus, a jednak v rámci motoriky jako takový, protože nám tady vystupují z alfamotoneuronů těch jednotlivých segmentů právě ty motorické vlákna k těm svalům, a to zejména musculus sternocleidomastoideus a musculus trapezius. Jo, to je accessorius, je fakt jednoduchý. A opět prostupuje přes foramen regulare, to už je třetí nerv, který jim prostupuje. A poslední nerv je nervus hypoglossus. A zázum napovídá, že zase to bude něco s jazykem, a protože tady je hypo, tak je to podjazykový nerv. A ten podjazykový nerv, on má samotné jádro, a to je nucleus originis nervi hypoglossi. Tady tohle jádro je zase somatomotorické, není to branchiomotorika, není to ten ambigus, který je spíš trošku laterálněji, ale bude se jednat tedy o somatomotoriku, bude se jednat o inervaci těch svalů. Tady je na řezech, vystupuje přes kanály z nervových poglosí, to je možná dobré vědět, takový jednoduchý kanál asi nejlehčí možná na té lebce. A tady, když se podíváme, jak kdyby na tu modalitu, nedívejte se tady na to modrý, to trochu matoucí, to nic není, ale jedná se pouze o jakousi somatomotoriku. On nám inervuje prakticky všechny svaly, co se týká jazyka, jo, jak intraglosální, tak i extraglosální, ale ono je to trošku složitější v rámci toho, že ono zase do toho plete ta mícha a zase tady přivádí nějaké informace z alfamotoneuronu, a to zejména z prvních tří segmentů. Jo. Tady vidíte, jak prostě postupují z těch alfamotoneuronů z té míchy, z těch jednotlivých segmentů ta motorická složka. A oni vytváří jakousi ancu cervicalis profundu, tedy jako takovouhle kličku, ze které potom vystupují další vlákna, které nám inervují svaly. A ono je trochu složitější, hlavně v tom, nebo v rámci tady tohohle nervu, si uvědomit, který svaly jsou inervovaný v rámci toho nervus hypoglossus a který svaly jsou inervovaný těma
jednotlivýma krčníma oddílama, které jsou svaly inervované díky té ansa cervicalis profunda. Jo? Tady to je trošku líp znázorněný, jako pokud jste se neučili nebo nevíte moc ty intraglosální a extraglosální svaly a jak kdyby podezilkové a nadezilkové vám to moc nic neřekne, ale tady je to trošku zvýrazněný, co inervuje kdo, jo? Že něco vystupuje z té ansa cervicalis profunda, něco vystupuje z toho z těch krčních alfamotoneuronů a něco vystupuje přímo z toho nervus hypoglossus. Teďka tady je Kahoot, ale to je otázka, protože pokud máte tak zpomalený, tak nevím, jestli to má úplně význam. Jinak teda to by bylo asi všechno, no určitě všechno v rámci hlavových nervů. Bylo toho dost, zase jsem se totálně unavil. Každopádně ty hlavové nervy, to chce čas, no. Jako postupovat asi nejlíp, jak jsem vám říkal, začít prostě nejdřív s tím, přibližně jak ten hlavový nerv jde a na jaké části se dělí a potom taky tam do toho zapojit tu modalitu. A to vám nejlíp bude právě tehdy, pokud budete vědět, z čeho se ten hlavový nerv skládá, jak jsem na začátku vždycky měl takový to okénko k těm jednotlivým jádrům hlavových nervů, tak pokud budete vidět tady tyhle základy a pokud budete vidět, z čeho se skládá, tak potom ta modalita už vám nebude dělat zase takový problém. Jo? Ale jako prokousat se přes ten nervus trigeminus bude asi nejhorší a pak ještě ten facialis, ale pak už to bude.